Vítaj pri počúvaní Zachráň fitnessu zadok podcast, 4. epizóda, do ktorej som si zavolal, respektíve moje pozvanie prijal Jaroslav Pecka, superstar, ktorého keď som volal do podcastu, tak som bol nervózny ako v deň, keď som svoju ženu išiel žiadať o ruku. Našťastie mne nikto nevie povedať nie a aj on mi povedal svoje áno, prišiel ten deň. Stretli sme sa online a pobavili sme sa o témach, ktoré na začiatku našich fitness ciest nás podľa mňa, aj podľa neho, pripravili o výsledky alebo nás na tej ceste výrazne zdržali. Napríklad ako som ja veril o tom, že keď budem veľa jesť, tak budem veľký, bol som akurát tučný a mal som veľké špicaté didy, ktorému sa nikomu nepáčili. Alebo o tom, ako sme utekali do šatne, len aby sme si mohli rýchlo vypiť ten proťak a spapať banán, o tom, ako sme verili v Mind Muscle Connection, o tom, aké sme robili všelijaké chyby, ako sme utrácali peniaze za zbytočné suplementy, o tom, ako sme sa snažili šokovať svaly a kadejaké takéto podobné bludy. Táto epizóda to bola jazda, preto sa pohodlne usaď, alebo chod na kardio, alebo rob čo chceš, uži si to a prosím ťa, veľmi mi pomôžeš, pokiaľ o tomto podcaste dáš vedieť svojmu kamarátovi, babke, detkovi, kamoške, priateľovi, lebo čím viac vypočutí, tým lepšie. Tým lepší hostia dojdu. Aha, takže sa to oplatí. Díky. Takže boom, je tu podcast a ja som strašne prešťastný, že si mi povedal vtedy áno. To som mal, podobný stres som mal, keď som moju ženu žiadal o ruku. To bolo veľmi podobné, som sa bál a teraz som ti písal s takou malou dušičkou, hej, ja som akože vedel som, že ty nejsi taký ten namyslený píšulák, ale aj tak som myslel, že napíšeš, vieš čo, ne, že a tak, lebo písal som potom ešte pár ľuďom, ale však ty ani neodpísali, takže to ešte keby si mi povedal, že nie, tak to by bolo ešte lepšia možnosť. No, dobre, prosím ťa pekne, takže chcel by som sa ťa opýtať, že takéto predstavovanie akože nerobím, lebo všetci ťa popoznajú, všetci vedia, kto si, rozumieš. Ešte aj moja žena vedela, kto si, keď som jej ukázal. Tohto mi to sem tam vyhodilo. A to ona akože není vôbec žiadna fitnessačka. Takže tak, jak ti to napadlo, kedy to prišlo takéto, že a idem ja robiť, že nejaké Instagramy alebo také niečo, že lebo to bolo fakt ešte v dobe, kedy proste sme si šerovali akože erotické obrázky na disketách, vieš. Vtedy ty si mal prvý príspevok, Jo. podľa mňa. No, tak já jsem měl Instagram už na střední škole, to už taky spoustu let zpátky, a my jsme měli vlastně Instagram s mýma kamarádama, kam jsme přidávali takový jako rádoby zábavný obsah, dělali jsme takový srandovní scénky a mě vždycky tak nějak bavilo se jakože přidávat něco na ty sociální sítě, bavit třeba nějakým způsobem ty lidi nebo je v něčem edukovat a zároveň jsem v tom viděl nějaký smysl, nějakou budoucnost, protože jsem věděl, že bude asi důležitý pro nějakou jako vlastně kariéru stát nějaký jako osobní brand, nějakou osobní značku, takže jsem si založil svůj Instagram, ale dlouho jsem jako nevěděl, jak ho vlastně uchopit, to znamená, že jsem dlouhý roky tam přidával jenom fotky ze cvičení a vlastně takové věci, které si nemyslím, že jako pro ty lidi mají nějakou velkou hodnotu, ale až teď možná v posledních letech tak nějak jsem jako pochopil, co by jsem tam těm lidem mohl přidávat. A zkrátka jsem to jako na začátku vnímal jako nějakou možnost si budovat svůj osobní brand, no. Což si myslím, že je důležitý. Ale inak vtedy úplne na začiatku, podľa mňa aj to, keď si dával len fotky ze cvičenia, ti prinieslo nejaké akože followy a lajky, ne? Lebo však vtedy ten Instagram bol úplne taký skromný, že tam si niečo dal a ľudia to tak úplne ocenili, vieš, a teraz keď tam akože nešňupeš pre tréningovku, alebo akože neprdíš na videu, Jo. tak dostaneš 14 lajkov. Takže vtedy to išlo, tak si to akože postupne transformoval do tej edukácie, Jo, že? i když já bych řekl, že tohle ani nebylo tak úplně postupný, ale že se to spíš zlomilo jako v nějakém bodě. A není to ani dlouho, já si myslím, že to je tak možná 2-3 roky zpátky, když jsem si řekl, že na ten Instagram jako budu dávat nějaký spíš edukativní posty. A od té doby bych řekl, že třeba ten Instagram začal růst. To znamená, že jsem začal vlastně na Instagramu dělat to podobné, co dělám na YouTube. No. Sranda, že ja ťa proste poznám z toho Instagramu, že na ten YouTube tam ty si tak, že
Takže že ty si YouTube Jo, najprv jo, robil? jo, já jsem měl první vlastně YouTube, no. Nebo jakože Instagram jsem samozřejmě měl, ale bylo to takový jako, nevěnoval jsem se tomu nějak jako pořádně a věnoval jsem se primárně právě tomu YouTube, no a v určitou chvíli jsem si řekl, že by možná bylo fajn přidávat něco na ten Instagram, nějaký kratší videa a tak a začal jsem dělat i tohle, no. Ja naopak si zase vravím, že by som mal tam akože niečo Mhm. dávať aj na ten YouTube, lebo práve ku každému tomu videu na Instagram ja by som vedel toľko toho povedať, čo je tam ešte ten akože No kontext k jasně. tomu videu, ale ja si myslím, že proste stále cítim také, že no dobre, keď si to proste pozrie 7 ľudí a ja mám stráviť Aha. hodinu natáčaním, hodinu editovaním, vieš, tak to sa mi strašne nechce. Takže dobre, keď je niekto môj klient, on to Mhm. dostáva v tých videách, čo spolu bavíme a tak, ale do tohto YouTube som sa ešte neodhodlal. Som rozmýšľal, že nejaké Mhm. Hero alebo také, ale však to zase má každý, vieš, títo internetoví žobráci, proste, ako, nič proti nikomu, ale je to také, no. A ty máš nejaké také Hero alebo Buy Me Ale já alebo jsem toto? něco takového zakládal, Poplatky? ale chtěl jsem to vlastně pojmout nebo rozběhnout jako v trošku větším měřítku. Měl jsem domluvený i nějaký vlastně ostatní kolegy, kteří by tam přispívali, že bychom si z toho vytvořili jako takovou platformu, která zase bude mít nějakou větší přidanou hodnotu. Ale je to složitý takhle se s někým domluvit, takže mi to teď trošku krachlo a nějakým způsobem se to snažím zase trošku rozběhnout, obnovit. Takže nějaký věci tam připravený mám, ale je těžký se vlastně jako s někým takhle domluvit, kdo by třeba tam mohl přispívat, protože to bylo to, co bylo jako mým cílem. Nebejt to jenom jako postavený o mně, ale mít tam třeba nějaký odborníky, který prostě rozumí některým oblastem líp než já a ty třeba nechat, aby se tam nějakým způsobem realizovali a samozřejmě se s nimi podělit o nějaký ten případný zisk. To znie ako super nápad. V prípade, že by si náhodou ešte hľadal nejakého účastníka do toho, kľudne mi No moc rád. môžeš dať vedieť. A mne akože nejde o tie akože o peniaze, mne ide o to, že keď človek Mhm. za to zaplatí, si to viac Ano. váži a skôr si to pozrie a ide za tým cieľene. To je takisto, ako keď som kedysi dávno začal robiť proste trénera a pomáhal som ľuďom zadarmo, lebo som proste, chápeš, ale ja som ti koľkokrát strávil x hodín prípravou podkladov pre Mhm. chalana zadarmo, on si to pozrel Jasně. a už mi neodpísal. To je proste presne preto, no máš skvelý nápad, ešte to je super v tom, že keď je tam viac ľudí, bude tam viacej Ano. obsahu. No, wow, skvelý nápad. Určite tam máš vo svojom okolí ľudí, ale keby náhodou si proste chcel ešte jedného, pohode, určite tam, keď bude Aha. miesto, že kde to dám a budem vedieť, že si to pozrú ľudia, ktorí to Mhm. chcú vidieť, tak veľmi rád dám napríklad svoje Instagramové video Mhm. a potom k tomu porozprávam toto, A tuto s týmto chlapíkom, tam môžeme niečo poukazovať. No, toto sa mi fakt, no tak se pak to domluvíme, znie jo? zaujímavo a za pokus by to určite stálo, rozhodne by som do Super, toho tak se pak išiel. domluvíme. A budu jedině rád. Veľká pecka. Dobre, takže toto ty robíš už len online coaching alebo stále trénuješ Já ľudí jsem vždycky osobne? rád, když mám možnost se s těma lidma vidět i osobně, takže se to snažím kombinovat. To znamená, jako mám samozřejmě primárně online klienty, ale pokud mají možnost se mnou vidět osobně, tak toho jako často využíváme. Takže nejsem jako trenér ve fitku na denní bázi, ale stává se mi, že za mnou jako občas prostě přijedou klienti a něco spolu řešíme osobně, protože podle mě to má zase nějaký další rozměr, který jako vyloženě v tom online trénování ne všechno se dá úplně podle mě přenést skrz třeba jako psaní nebo videa, takže pokud to jde, tak jsem za to rád. Ale samozřejmě ne všichni klienti tohle to chtějí nebo na to mají čas, takže u některých je to samozřejmě čistě online. A některý lidi si vlastně vybírají i online trenéra přesně kvůli tomu, že je to pro ně komfortnější, ale to možná znáš, že prostě nechtějí s někým se třeba střetávat osobně nebo na to nemají čas a tak dál. A furt si myslím, že je lepší mít kvalitního trenéra, který je online, než nekvalitního trenéra, který je sice osobní, ale stojí vedle tebe, je na telefonu a občas počítá nějaké opakování. Takzvané veľmi Tak, drahé přesně tak, no. počítadlo. To jsem
Ja to mám tiež, Ne, že no jsem prepáč. byl párkrát v Dubaji na dovolený a tam, když jsem byl cvičit, tak tam jsem si říkal, že kdyby průměrný český nebo slovenský trenér přišel, tak mu ty lidi musí utrhnout ruce, protože co jsem tam byl ve fitkách, tak každý trenér přesně na telefonu, nič, jako vůbec se nevěnoval klientovi, že jsem si říkal, že tam je ten standard, nebo aspoň z mojí zkušenosti, co jsem viděl, tak tam byl ten standard tak nízko, že fakt tam by tady každému průměrnému trenérovi trhali ruce. No, fakt, jako co mám zkušenost, co jsem tam byl ve fitkách, tak opravdu prostě trenéři seděli na stroji, vedle cvičil klient a vůbec si nezajímal. Wow, to by som si práve že bol myslel, že to musí byť také miesto akože bohatstva a luxusu a že práve tam ľudia budú zhýčkaní tak, že ten tréner ich bude ešte aj ovievať, že keď budú akože cvičiť a tak, vieš, ale teda hovorí, že to tak Z mojí vôbec není. zkušenosti. OK. A v Dubaji som ešte nebol. Jsi nebyl? Ale to je taková... Aha. V Dubaji som Je to taková ešte. strašně specifická destinace. Buď to lidi mají hrozně rádi, nebo se jim tam vůbec nelíbí. No. Já jsem teda ten typ, že mně se tam líbí. No vidíš, ja to takto mám zase s Thajskom. Ja, včera sme sa akurát so ženou bavili a ja sa jej pýtam, že išla by si ešte? A že ak by mi dal niekto možno, že za euro letenku, nešla. Ale tak my sme tam mali strašne strastiplnú tú dovolenku a my sme tam boli 10 týždňov, alebo horor, my sme tam boli asi 7-krát chorí, proste extrémne hnačky, také, že to ide dolom spodom, nevieš, či máš pri tom záchode klačať alebo sedeť, teploty, no to nám to nesadlo strašne, naša organizmus doslova, že vypovedal službu proste a my sme tam to nejak akože, niečo, čo sme si užili, ale väčšinou to fakt, že nebolo moc dobré, takže no, dobre. Takže toto ja mám k Thajsku, ale v Dubaji som ešte nebol, ale určite sa tam pôjdeme pozrieť. Dobre, tak čo keby by sme sa vrhli na tieto naše veci, ktoré tu máme a v podstate, že poďme si pohovoriť o tom, že čomu sme verili, keď sme boli akože začiatočníci, čo nehovorím, že nejsom, podľa mňa som väčší začiatočník, ale dajme tomu a špeciálne veci, ktoré, alebo no, hlavne veci, ktoré možno, že nás aj obrali o výsledky a ty si tu hneď písal, že si veril tomu, že musíš jesť hneď po tréninku, inak proste prichádzaš o výsledky. No jasný. No, veril si strašně, tak věci, to bylo, že jsme docvičili a hned v šatně už si míchal, že jo, protein, někdy s nějakým ovocem a hned to tam člověk do sebe nasypal. Když to náhodou někdy nevyšlo, tak si měl přesně strach, že si nevyužil anabolický okno a kdo ví, co se vlastně stane. A vlastně to byl takový paradox, že člověk řešil tohleto, aby měl co nejdřív po tréninku protein a banán nebo něco takového, ale vlastně vůbec jako neřešil tu celkovou skladbu toho jídelníčku, co jí ráno, co jí večer. Že to bylo takový postavený, že musíš sníst to, co je po cvičení a vlastně jako co si je ráno a tak to už nebylo tak důležitý. No. Takže to nějakou chvíli mě počalo. Podľa mňa ja si myslím, že mňa by ani neprekvapilo, ak by som videl niekoho, jak beží do tej šatne normálne, šprinty, rýchlo zamieša proteín a koľkokrát ešte vidím ľuďom taký ten zgrčlaný banán, hnusný, černý, čo im teče do tašky. Neverím, že toto niekomu chutí a to tam tlačí ešte v šatni, zapíja to tým proteínom. Že akože načo proste? Načo? Jo. Ale zase na druhú stranu, častokrát mám diskusiu takú s klientami, toto bude určite aj užitočné pre ľudí, že zase, keď sa môžeš najesť, podľa mňa som zvedavý, že čo povieš ty, tak 2 hodiny akože od tréningu normálneho jedla, tak podľa mňa fakt nemusíš akože riešiť nejaké proteíny a banány a niečo, ale že pokiaľ vieš, že nebudeš môcť, proste, ja neviem, 3-4 hodiny sa akože najesť, tak zase nedať si niečo, to už by bola chyba. Aký máš ty na to názor? Určitě, no, tak já mám rád, že jo, takový ten evidence-based přístup, rád se jako zajímám, nebo zajímám se o vědecký studie a o ten styl vlastně toho pohledu na věc a tam se nejčastěji skloňuje to, že anabolický okno, jestli teda nějaký je, tak vlastně trvá nějakých, dejme tomu třeba 6 hodin, kdy je ideální teda mít od sebe vzdálený jídlo před tréninkem a jídlo po tréninku.
Jo, takže když se najíš, já nevím, hodinu před tréninkem, že jo, tak potom je ideální, aby si se třeba do těch 4 hodin potom najedl. Když zase jíš jakoby dlouho před tréninkem, tak je dobrý zase se najíst třeba brzy po tom tréninku, aby si měl ty jídla od sebe oddělení nějakých 6 hodin. To je asi ideální pro lidi, kteří chtějí jako ty výsledky úplně tlačit jako na max. Dovedu si představit, že někdo, kdo to tolik třeba nehrotí, tak nemusí řešit ani tohleto. Ale asi takhle nějak, když se mě někdo ptá, tak na to odpovídám, no, že se snažím držet ty jídla od sebe max těch 6 hodin. No a tu je vidieť to, aká ty si studnica vedomostí, lebo to mi vôbec nenapadlo to špecifikovať, že 6 hodín. Akože, že od jedla k jedlu. Vždycky som to fokusoval v tom vysvetľovaní na ten tréning, ale toto je perfektná perspektíva, že v podstate ak si jedol 2 hodiny pred tréningom, hodinu tréning, no tak keď sa naješ akože za 2-3 hodiny je to v pohode. A že tie jedlá sú v podstate variabilné okolo tréningu. Že keď si proste jedol pred 5 hodinami, no dobre, počkaj, ale zase podľa mňa to není z hľadiska toho výkonu zrovna dobré, keď napríklad, vieš, jak to ľudia mávajú, že naobedujú sa o 12. v robote a idú, že o 6. cvičiť, alebo o 5. alebo možno aj o 4. a že si proste 5 hodín nič nejedol. To podľa mňa není dobré. Aj keď by si dodržal tých 6 hodín, že by si sa hneď po tréningu nabágroval, to není podľa mňa úplne, že to ideálne pre ten dobrý prostě výkon. myslím určitě taky, no, tak ono, když s tímhletím doporučením někdo přišel, tak já si myslím, že nad tím přemýšlel tak, že ten člověk bude ten trénink mít zhruba někde uprostřed těch 6 hodin, jo, že to nebude jako tlačený do jednoho nebo do druhého extrému, ale tak taky, no, jako určitě to třeba na sobě i poznám, když jsem najedenej, když mám prostě ten pocit té plnosti, než když jako jdu cvičit a nemám v sobě žádnou energii. Tam se zase hodně říká, že je důležitý, aby člověk jako vlastně měl ten pocit, že je najedený, že jako vlastně tu energii jako v sobě jako někde skovanou mít můžeš, ale že když máš jako ten pocit toho hladu, že si jako dlouho nejet, takže to může být to, co ti vlastně jako bere ten výkon. Jestli to vysvětluji nějak pochopitelně. Je to super. A čo by si poradil človeku, ktorý že fakt, že nemá možnosť sa najesť, dajme tomu, a fakt, že má obed a ide až o 5. Do fitka, čo by si mu ty poradil, že tak urob aspoň toto? Já bych si dal asi před tím tréninkem ideálně nějakou rychle stravitelnou svačinu, něco, co prostě můžu, já nevím, sníst půl hodiny, hodinu před tím cvičením. Já nevím, může to být teoreticky nějaký ovoce třeba, nebo nějaký něco tekutýho, protein, banán třeba, nebo nějaký jako sacharidový nápoj, něco třeba takového, co mu dodá tu energii. Nebo respektive takhle to dělám třeba u sebe já, že když se najím, vím, že potom dlouho jíst nebudu a musím jít cvičit, což se mi taky někdy stane, tak třeba používám i jenom takový ty různý energetický gely s těma sacharidama a z mýho jako osobního vlastního pocitu to je znát na tom tréninku. A možno, že by práve tam mohli mať využitie aj tie esenciálne aminokyseliny, tie EAAčka, že ne BCAčka, ale proste, že keď skončíš o 5. v robote a už o 5:30 si vo fitku, dajme tomu proteín by stále mohol byť fajn, ale že tie EAAčka by tam mohli mať asi, že veľmi dobré využitie. Jasně, jo, myslím si to taky. Jako někdy tady narážím na to, že některý zase lidi že z tohoto evidence-based crew říkají, že to jídlo je lepší mít v pevném stavu než v tekutém, protože ta tekutina přesně ti nedá jako takový pocit citosti a že vlastně právě ten výkon v tom tréninku je kolikrát ovlivněný tím pocitem jako toho, že ten žaludek je naplněný jako ne vyloženě jako z hlediska kalorií, z hlediska nutrientů, ale spíš jako objemově. A že třeba lidi, co používají ty tekutiny, takže ne vždycky jim to jako může stačit, ale zase to třeba odporuje jako nějaký mojí osobní zkušenosti, kdy já si dám prostě energetický gel, což jako mě rozhodně žaludek jako nezaplácne objemově, ale přidá to jenom ty kalorie a stačí mi to. Takže to jsou takový už potom bude asi hodne na tej skúsenosti, že si to otestovať, čo ti sedí, čo ti nesedí, ale že niečo tam proste dať. Aby to fakt nebolo také, že proste 5 hodín si nejedol a tak, že? Dobre, takže ľudia, nemusíte proste sa zabíjať, hej,
že dať si rýchlo proteín, také, že ešte odpáliš ľudí, nezavadzaj, musím si ísť dať proteín, vieš, a potom zistíš, že ty si ho zabudol doma, lebo mama ti umila shaker, vieš, proste, a že je po všetkom trénink zbytočný. Není to tak. Není to fakt tak. Dobre, poďme ďalej. Ja napríklad som mal, a fakt som tomu veril, a mnohí tomu veria podľa mňa dodnes, že myslia si, že keď budú že veľa jesť, proste veľa, že proste, že im to pomôže v tom, aby mali lepšie gejny, väčšie gejny. Že keď ten surplus bude vysoký, že to niečo spraví. Rád by som počul, že aký máš ty na to názor, alebo že ty k tomu niečo dodaj, skús to nejakým spôsobom okomentovať. Ne, určitě souhlasím. Tak jako tohle jsem si vyzkoušel na sobě, že úplně neplatí, že čím větší surplus, tím víc vybudeš svalů, ale spíš platí, čím větší surplus, tím víc vybudeš tuku. Takže já jsem, když jsem začínal, tak jsem tohle si vyzkoušel. Jedl jsem fakt hodně, pak jsem měl 93 kg, no a z těch 93 kg jsem schodil na 84. Prostě to, co jsem všechno vlastně jako nabral, tak byl ve finále akorát tuk. A necítil jsem se dobře, byl jsem takový oplácaný. To jsem byl tenkrát úplně jako v vozovkách nejtlustší, co jsem jako kdy byl. No a jako nestálo to za nic mi to nepřineslo. A já když tohle vysvětluju třeba klientům, kteří právě chtějí jako jíst co nejvíc, aby nabrali co nejvíc svalů, tak jim vždycky vysvětluju, že ten růst svalů je nějakým způsobem jako omezený, limitovaný. Prostě tím, jaký jsi schopný dávat stimuly, jak jsi schopný regenerovat. A prostě víc energie neznamená jako v tu chvíli, že ten růst svalů zlepšíš. Ty prostě potřebuješ tomu tělu dát určitý množství energie, aby si byl v tom surplusu, ale víc energie od určitého bodu zkrátka už jako neznamená ten lepší růst svalů, což zase dokazují i vědecké studie. Presne. Ja napríklad to akože sa snažím interpretovať vždycky, aby to tomu tí ľudia chápali, že nejaké štúdie proste hovoria, že taký ten úplne najbežnejší stred, tam proste nejsú zahrnutí ľudia, ktorí zle naberajú svaly alebo dobre naberajú svaly, ale úplne taký ten stred je, že ten človek dokáže nabrať tak 200 až tuším 600 gramov svalov mesačne maximálne, a to proste nepreštíš. Proste keď budeš jesť každý deň pizzu s kuracím mesom, samozrejme, lebo však aby by boli bielkoviny, tak to, že pribereš mesačne 3 kg, tak to není také, že sa so svojím Jimbro budeš plácať po chrbte, že a som pribral 8 kg za 2 mesiace, víš, začal som porádne jesť. Ne. Kamarát, stále si pribral najskôr týchto kilo svalov, keď si mal šťastie, lebo to tiež není akože pravidlo a určite záleží od toho, v akej fáze toho cvičenia si, ale hrubá štatistika. A gratulujem, práve si na seba nalepil 7 kg tuku. Veľmi dobre. Ktoré potom o to dlhšie budeš dietovať a o to väčšia šanca je, že strátiš aj proste časť z tých gainov. No, ale potom mám druhú otázku, že ja zase vidím hlavne ľudí na Instagrame, ktorí sú že celý rok v takej forme, že to proste není možné. Veríš v to, že niekto, kto je pokročilý, že pre neho nejaké to snaha o budovanie svalov v udržiavačke je strata času? Že kvázi nebuduje nič? No, jako já věřím tomu, že i v tomhle případě si člověk dokáže posouvat, ale myslím si, že to bude hrozně pomalý. Že je potom otázka, jako vlastně, jestli se ti to vyplatí. Že to bude nějaký jako minimální posun, když už, teda jako v tom nejlepším případě. Ale to si myslím, že je jako možná právě jako limit nebo jako hloupost spousty lidí, že se snaží jako furt držet tu top formu a třeba nejít vůbec do nějaký nabírací fáze, kde by trošku se jim jako vlastně ta forma zhoršila, že ho nebyl být už tak vyrýsovaný, ale vlastně jako využít to k tomu, aby třeba zvětšili ten objem těch svalů. A tohle si myslím, že byla občas i jako moje chyba, že jsem furt chtěl mít jako co nejméně tuků, furt jsem chtěl být jako nejvíc vyrýsovaný, ale prostě jsem zjistil, že když se takhle jako udržuju, tak potom mě to brání třeba v tom, aby jsem se posouval víc silově, protože prostě jsem nepřijímal tolik energie, abych tomu tělu umožňoval se vlastně v tomhletom směru zlepšovat. No. Otázka, nemusíš na to odpovedať, lebo je to veľmi intimné, ale vieš, určite videá na Instagrame lepšie vyzerajú, keď si viacej vo forme.
Čo je pre teba priorita? Tvoj vlastný Mhm. progres v gyme alebo Co je moje marketing? priorita? Ne, rád. Nemusíš na to odpovedať. Hele, jako OK. asi můj vlastní progres ve finále, protože já si myslím, že když jsem jako co nejvíc reálnej, když jim jako těm lidem ukazuju tu svoji cestu opravdu tak, jak ji jako cítím, tak, jak mě baví, tak si myslím, že se s tím ty lidi nejvíc stotožňují. To znamená, že jako, a určitě by mi asi prospělo z hlediska marketingu, kdybych teď měl jako menší procento tuku ještě a na těch fotkách vypadal líp, protože před pár lety jsem měl jako ještě menší procento tuku, ale já bych v tu chvíli se nemohl posouvat výkonnostně a to mě teď baví nejvíc. Mě prostě teď baví v uvozovkách ty powerlifterský tréninky, cvičit dřepy, bench press, mrtvý tahy a v tom bych se prostě nemohl posouvat a jako neudělám to kvůli tomu, že nebudu si prostě tu možnost se posouvat, nebudu si ji vlastně kazit. No lebo ja to mám akože v podstate tiež veľmi podobne, že už dieta je už tatán a tiež sa občas stane, keď mám ten horší deň, kedy som viac zaliatý, zle svieti svetlo, vieš, a ja sa pozriem do zrkadla a že jak vypadám? Však ja nemám žiadne fuj, vieš, ja musím ísť hneď do diety. A toto napríklad je, určite to máš aj ty, za mnou proste koľkokrát proste príde nejaká klientka, už chvíľu cvičí a vôbec nie je spokojná so svojím akože progresom. Veľmi rýchlo prídem na ten jej strach z toho akože vydržať No, v nejakej tej naberacej fázi. A keď sa mi to ako koučovi podarí ju neustálym ukazovaním fotiek, že pozri, chápem, že sa cítiš veľká, tučná, ale pozri sa na fotky, pozri sa na miery a ona vydrží pol roka v tej naberačke a potom je to také, že wow, jaký progres som urobila. A pritom, chápeš, v podstate len sa netreba báť toho, že akože trochu pribrať, to keď za 6 mesiacov alebo za rok naberačky pribereš 5 kg svalov a 2 kg tuku, však to schudneš za 2 mesiace alebo za 3 mesiace. Dobre, potom ešte chudneš akože do mínusu, aby si sa vyrysoval, ale aj tak, že ľudia by sa toho ako nemali Souhlasím báť. rozhodně a navíc si myslím, že jako tohle je velmi často problém právě holek, žen a těm si myslím, že jim jako kolikrát ta nabíračka ve finále sluší, jo? Že jako u spousty holek prostě přibrat 1-2 kg tuku ve finále jako nic tolik nepokazí a vypadá to ve finále dobře, no. Že někdy si říkám, že na mě, když potom přiberu 1-2 kg tuku, tak to není tak hezký, ale u těch holek to kolikrát nevypadá vůbec zle. To by mohlo byť. No dobre, takže keď budete veľa jesť, nebudete proste viac svalnatí, budete akorát viac tuční a naopak, keď sa budete báť trošku pribrať, tak to je to, čo ťa bude, že neže oberať o výsledky, to ti normálne, že ukradne výsledky jak exekútor peniaze proste. To je, že katastrofa. Takže tak, teraz tu mám tvoje, že nesmíš jísť sacharidy po 18. No. To asi počul každý všakže. Kokos, odkiaľ toto podľa teba prišlo? To by ma zaujímalo, že kto to vymyslel? Jak toto sa mohlo stať? Myslíš, že tí vedci, čo to vypustili, alebo niekto, že oni fakt, že nevedeli, alebo že tie autority tomu fakt verili, alebo to sa len niekde prekrútila nejaká vedomosť? No, já si myslím, že to mohlo vzniknout tak, že ty lidi, kteří s tím přišli, tak koukali na ten proces vlastně jako krátkodobě. Nekoukali na ten proces toho ukládání tuku, spalování tuku a tak dále z dlouhodobého hlediska, ale vycházeli třeba z toho, že najím se a po jídle se mi spustí nějaký jakože ukládání tuku, dejme tomu třeba, jo. A když potom vlastně po tom jídle už nemám žádný pohyb a jdu spát, no tak logicky oni asi předpokládali, že v tu chvíli se mi zvýší ukládání tuku, já nebudu mít žádný pohyb, no takže prostě se mi ty zásoby toho tuku zvýší a neřešili to z toho hlediska, že tam hraje roli, jako co vlastně převládá dlouhodobě. Já vždycky lidem jako vysvětluji zjednodušeně, že v našem těle fungují dva procesy, prostě ukládání tuku, spalování tuku, který prostě běžejí furt nějak souběžně a stává se to, že vždycky jeden chvíli třeba převyšuje a nad tím druhým pak se to zase otáčí a když se třeba najíš, tak ten proces toho ukládání je většinou jako zvýšenější. Potom zase, když jsi delší dobu bez jídla, tak ten proces klesá, zase se zvyšuje to odbodávání tuku, ale o tom, který proces jako na konci vyhraje a jestli na konci jako ztratíš tuk, nebo ti zůstane stejně, nebo ho přibereš, tak o tom rozhoduje vlastně ten poměr toho kalorického příjmu a kalorického výdeje, jestli to jako dává smysl. Jo, takže jako věřím tomu, že
v určitý Áno, áno, fázi áno. dne, třeba když se najím, tak jako najednou moje tělo víc ukládá tuk. Jenže potom mám zase nějaký pohyb, tak prostě ho zase víc spaluje. A na konci ten poměr toho příjmu a výdeje rozhodne o tom, jestli jsem ten tuk, jestli jsem ho víc ztratil a míň přibral, nebo jako v obráceně. No, takže si myslím, že oni je to úplně krátkodobě. A ešte bude hm, a ešte bude podľa mňa strašný rozdiel v tom, že či ten človek a jeho svaly sú pracujúce. Ja nehovorím v Mhm. ten daný okamih, ale či sú zvyknuté na to vykonávať tú prácu, lebo keď to telo proste v rámci toho dňa, ale proste týždňa športuje a ty tam aj pošleš napríklad excesívne množstvo kalórií, to si proste zoberú tie svaly, ono to telo, to častokrát proste niečo sa napchá do svalov, niečo skrátka vykadíš, dobre, a uložíš akože relatívne malé množstvo. Ale proste pokiaľ sa napríklad snažíš chudnúť, alebo si proste taký ten ležák, alebo len sedíš a tak to je, že to telo úplne inak funguje. A ono nepošle tie kalórie do tých svalov, lebo prečo by to robilo? Jasně. Ne? Určitě, souhlas, no. Jo. Tak jesť po 18. sa môže. Normálne si môžeš dať, že 2 minúty pred spaním celú čokoládu. A aj to nerozhodne o tom, že či by si akože pribral alebo nepribral. A je neuveriteľné, že v roku 2024 stavím sa o milión fiktívnych eur, že aj ty to máš, stále sa stretávaš s ľuďmi, ktorí oni tomu, oni to majú tak zakorenené v sebe, že oni to určite počuli, Mhm. už že to tak není, ale stále im to tak príde, že ale veď ja už večer sa potom Mhm. nehýbem, vieš, stále tomu akože veria ľudia a je to taká Ne, blbosť. určitě. No a já jim jako na jednu stranu rozumím, protože já jsem taky vlastně v určitou chvíli zjistil, že to je hloupost. A i když jsem to měl jako logicky odargumentovaný, že to je hloupost, věděl jsem pro to nějaký důkazy, tak stejně jsem se bál to jako přestat dělat, jo? Protože sice logika ti vlastně říká, že můžeš, ale nějaký tvůj jako vnitřní pocit ti v tom furt jako brání a trvalo mi to jako nějakou chvíli, než jsem jako pochopil, že opravdu, když začnu jíst sacharidy večer, tak se nic nestane. To samý jsem měl i s tím, A začal no, si? nestalo, Nestalo. no. To samý jsem měl i s tím, že jsem já držel jako velmi přísný, striktní diety, kdy jsem nejedl opravdu žádný jako průmyslově zpracovaný potraviny a jedl jsem fakt jako jenom rejže, maso, maximálně nějaký jogurty a taky jsem se bál, že jakmile si dám přesně čokoládu nebo něco, co jako není vyloženě kvalitní v uvozovkách potravina, takže že jako najednou přiberu tuk a trvalo mi, než jsem jako si dovolil tyhle ty věci vlastně jíst a než jsem pochopil, že opravdu to funguje tak, že je nějaký kalorický příjem, výdej a že i tyhle ty věci můžou v pohodě patřit do jídelníčku. Paradoxne napríklad nejaké množstvo sacharidov pred spaním Jo, vie jo, zlepšiť spánok. pravda. Jo. Dobre, poďme ďalej. Toto som si napríklad ja nikdy nemyslel. Ja som to poznal v súvislosti s kardiom, že cvičenie na prázdny žalúdek spáli více tuku. Či to si myslel tak všeobecne akože pohyb? Alebo si teraz myslel, že No, silový trénink? většinou se doporučovalo, vlastně dneska i doporučuje, že když chceš spalovat tuk, že jo, tak máš běhat ráno na lečno, nemáš předtím snídat, protože když se nasnídáš, tak nebudeš spalovat tuk, ale budeš spalovat sacharidy. Což jako ve své podstatě je zase pravda, že když jdeš cvičit na lačno, tak to tělo využívá jako zdroj energie víc ty tukové zásoby, když se předtím najíš, tak využívá víc sacharidy, ale zase se na to díváme jako z krátkodobého hlediska, bavíme se o tom, co tělo využívá při tom daném tréninku. Ale nedíváme se na to, co se stane následujících 24 hodin a tam je to víceméně tak, že kardio na lačno i kardio po jídle spalujou stejné množství tuku za to delší období, za 24 hodin a akorát se tam mění to rozložení toho, jak je ta energie využívaná. Že při kardiu na lačno využíváš víc tuk během toho tréninku, ale tělo ho pak využívá méně během zbytku dne a zase obráceně na kardiu po jídle sice využíváš třeba víc jako zdroj energie sacharidy během toho samotného tréninku, ale tělo si to zase vykompenzuje tím, že využívá víc tukové zásoby po zbytku toho dne. No a nakonec zase záleží na tom, jaký máš poměr kalorického příjmu a kalorického výdeje a to rozhodne o tom, kolik vlastně spálíš ve finále toho tuku. Takže takhle nějak bych to viděl. Áno. Ale vieš čo, je pravda, že ešte úplne dávno, ja neviem, keď som mal 18, 20 a akože to som sa len začal spoznávať, začal som sa meniť z chlapca na chlapa a proste
takže trošku som akože sem tam tak občas akože zašiel do fitka, nič vážne, ale to presne pamätám proste, že keď som sa že prežral večer, zežral celú pizzu, čipsy, vypil červenú kolu, tú plnochutnú, potom ráno pekne nalačno na kardio, lebo to predsa páli tuky, takže aj ja som tomu vlastne veril. Takže tak. A není to tak. Takže ľudia, nemusíte toto proste robiť. Poďme ďalej. Ježiš, na toto sa opäť teším. Toto je tiež podľa mňa pliaga ešte aj v súčasnosti, aj keď určite menej, že viac suplementov, lepšie výsledky. Ja som práve v takomto období, proste či už keď som začínal cvičiť, alebo aj keď som bol akože tínedžer, a len som tak koketoval s tým cvičením, že som mal túžbu po lepšej postave, ale nikdy mi to nevydržalo, lebo radšej som chlastal ako cvičil, tak som presne, ja som ti míňal, že viac ako 100 eur proste mesačne na suplementy. To bol vždycky kreatín, glutamín, BCAčka, proteín. A ja už ani neviem, HMBčka vtedy fičali, alebo čo. A neviem ešte čo, a proste to bolo toľko peňazí a stále som nevyzeral dobre proste. Kokos, vieš, keď ti príde na výplatu, ja neviem, budem hovoriť v eurách, 700 eur a ty dáš 150 za suplementy, dobre, permanentka vtedy stála 20, vieš, ale aj tak, ty kokos, keby som to radšej dal do trénera, rozumieš? No ale, dobre, o tom sa budeme ešte baviť neskôr, ale ostaňme pri tých suplementoch. Ty si tiež utrácal prehnane veľa peňazí za suplementy? Čo No si tak si také kupoval? nejvíc mi frčely BCAčka, na tom jsem vyházel nejvíc peněz bez toho, aniž by to v životě mělo nějaký jako pozitivní efekt. No glutamin jsem určitě kupoval a no pak samozřejmě protein, ale tak to je jako v pohodě. A taky už si nevzpomenu, co to všechno bylo za věci. Ono vždycky něco v tu chvíli frčelo, tak to člověk nakupoval, věřil tomu, že to bude jako výborný, no a jako postupně jsem došel k tomu, že mi fakt stačí, já nevím, 2-3 věci prostě používat a nebo no záleží, jestli budeme počítat třeba nějaký vitamíny, minerály do suplementu, ale já nevím, používám dneska kreatin, protein eventuálně, a někdy si dám něco před tréninkem jako na napumpování svalů, což je spíš jako pro pocit, jo, ale vlastně jako jsem to omezil na úplný minimum, člověk ušetří spoustu peněz a zjistí, že vlastně drtivou většinu těch věcí nepotřebuje, no. Že vlastně nefungujou. Ja som mal vždycky takú fázu, že som sledoval iného kulturistu a ten, čo odporúčal, to som nakupoval, lebo to proste, on predsa má svaly, tak predsa by mi nechcel niečo predať, to mu pomohlo. Preto sa tam dostal, kde je, lebo žral glutamín. Za ten glutamín bol tuším drahý, alebo možno, že to bolo niečo iné, neviem. Ale presne, jak si ty hovoril, proteín, kreatín, podľa mňa, dobre, proteín by ani však teoreticky asi nemusel byť, No, keď jasne. si tým neochucuješ kaše a proste vieš ujesť tie bielkoviny z normálneho jedla, môžeš ho úplne vynechať. Ale napríklad kreatín by som ja normálne, že nasadil deťom od 5 rokov, až dôchodcom, až no normálne, keď už sú tak starí, že sú napojení na žilu, aj tam by som im dal kreatín. Suplement, na ktorý bolo čo stovky, tisícky štúdií, všetky tie mýty, čo sú, že ti z toho vypadajú vlasy, jaj, to je z kreatínu. Aha. No, všetky tieto štúdie prakticky vyvrátené a má to účinky na mysel, na schopnosti uvažovať, kokos zdravotné benefity, nelen tie svalové, normálne každý by mal brať kreatín. To je, že to sa čudujem, že to není ešte akože štátom dotované. Jo, souhlasím. Jako kreatin je ze suplementů za mě opravdu jako jednička. Určite, to fakt, že by mal každý. A ja potom už tiež kvázi kupujem len, či už nakopávač, ale ja to skôr, že miešam sám, že mám ten citrulín si tam dávam, čo je v podstate nie ako arginín, ale teda ten citrulín je kvázi, on ten arginín sa z toho robí, a k tomu tak, no ale asi som sa vyjadril veľmi neodborne, ale proste od citrulínu vzniká v našom organizme ten arginín. Tak. A potom si tam dávam ten betalanín, nejaký sacharid,
elektrolyty, hotovo. A napríklad toto je moja pretréningovka. A dám Mhm. si kávu. Máš nejakú obľúbenú pretréningovku? Tak já tím, že jsem u MyProteinu, tak vždycky používám jejich produkty, ale já mám rád právě produkty bez kofeinu. Mě kofein před tréninkem nedělá úplně dobře. Já pak kolikrát mám takový pocity, že Aha. se třesu, prostě to moje tělo nereaguje na kofein kolikrát dobře, takže si kupuju právě, co mají MyProteinu pre-workout, který je právě bohatý na citrulin, je tam nějaký beta-alanin a mají to poměrně dobře namíchaný, že tam je dost těch látek, aby to bylo vlastně účinný, takže to používám, když chci zlepšit jako pocit z toho tréninku. Nedělám si asi úplně iluze, že ten samotný citrulin a beta-alanin a ty další látky, že by nějak extra jako podpořili výkon v tom tréninku, ale spíš to beru jako vlastně pro pocit, že potom mám napumpovanější svaly a cítíš se při tom tréninku líp. Tak, kamaráti zlatí, na toto si dávajte pozor, keď si kupujete pretréningovku. Je úplne jedno, jaká bikina s veľkým zadkom to proste propaguje. Pokiaľ to raz nemá dostatočné množstvo tých účinných látok, tak to je, že jak BCAčka, len sa to inak volá. Proste je to, že k hovnu. Keď vidím také tie pretréningovky, kde ti dajú štedro 2 gramy citrulínu, hej, a k tomu ti tam dajú, že pol gramu beta-alanínu, dobre, tak akože fajn. Takže na toto akože veľký pozor, pokiaľ niekto chce odporučiť dobrú na pretréningovku, môžete napísať jednému alebo druhému, my vám určite poradíme a možno tam ešte dáme aj nejaký slávový kódik a všetci budeme šťastní. Takže tak, menej suplementov, lepšie výsledky. Myslím, že sme to uzavreli, toto je úplne pohode, nie? Určitě. Možná bych dodal jenom, že ještě teda používám nějaký adaptogeny, to znamená třeba nějakou maku, ashwagandu a tyhle ty látky, ale to zase neberu jako vyloženě podporu sportovního výkonu, ale spíš tak jako celkově snížení stresu, nějaký jako lepší pocit celkově z toho fungování, víc energie a tak, takže to se mi jako osvědčilo, to už beru hodně dlouho, maku a ashwagandu. Mám s tím, jako bych řekl, velmi dobrou zkušenost, určitě to poznám, kdy je suplementuju a kdy ne, ale i u těch látek je potřeba si dávat pozor, aby člověk měl jednak jako kvalitní a druhak, aby přesně suplementoval dostatečné dávky, no, protože někdy ty doporučené dávkování, co uvádí ty výrobci, prodejci, tak třeba nejsou tak dostateční jako nějaký osvědčený dávky, které třeba byly použity v nějakých studiích, kde se prokázal určitý účinek. Takže hlídat si dávkování, aby bylo účinný určitě za mě. Ja som s tou ashwagandou vždycky tak akože koketoval, raz áno, raz nie, ale asi preto mi to nikdy nevydržalo dosť dlho, lebo som to nejako na sebe nepociťoval, ten rozdiel. Možno som mal zlý produkt, ty to od koho to nakupuješ? Ashwagandu mám zase od MyProteinu, oni mají KSM 66, což je nějaká ochranná známka, což je právě ten typ ashwagandy, který se používá často v těch vědeckých studiích, takže ten si myslím, že je super. A Maku tu zrovna MyProtein nemá, takže tam ani asi úplně neřeším nikdy značku, ale spíš, aby tam bylo dostatek toho extraktu, aby to bylo prostě kvalitní. Dobre, tak sa na to určite pozriem a možno, že dám šancu toho MyProteinu. Možno, že uvidím, že niečo ucítim, akože prečo nie. Dobre, poďme ďalej. Potom tu máme akože asi niečo, čo odbijeme docela rýchlo podľa mňa, lebo toto už akože každý vie, ale aj tak to treba spomenúť pre prípad, že Jožko a Zuzka to ešte stále nevedia a stále sú emocionálne upnutí na to, že musia robiť drepy, benče a mŕtvoly, lebo bez toho to proste nepôjde. Asi tak každý 7. klient, ktorého mám, musím ho trošku presvedčiť o tom, že naozaj nemusí robiť tie drepy, ale tak to je. Nemusíš robiť žiadny cvik. Žiadny. Čo ťa nebaví, tak nerob. Pravdepodobne existuje náhrada, nejaký lepší cvik, ktorý ťa bude baviť. Takže tak to je. To je môj postoj. Ty, ak by si mal niekomu vysvetliť, že prečo to tak není, že tieto základné cviky budujú svaly nejlíp, tak čo mu hovoríš? Prečo? No, tak asi hlavně to, že svaly jako nejsou schopný jako vnímat specificky nějaký jako druh pohybu, nebo to, jakou máš naloženou činku, jestli to je činka, jednoručka nebo cokoliv, ale vlastně vnímají akorát nějaký napětí, kterým jsou vystavovaný. A pokud ty svaly vystavíš tomu napětí, tak vlastně jako oni ani nepoznají, jaký vlastně v tu chvíli vykonávají cvik, jestli je s volnou váhou, nebo jestli je na smyslově stroji, nebo jestli je prostě na jiném stroji. To je asi ta první věc. No a
nevím, teď mi vypadlo, co jsem chtěl říct druhý, tak možná, když se k tomu něco řekneš, tak si vzpomenu. Ja som chcel len to, že ja som drepoval. Po každom tom tréningu som sa cítil jak prejdený parným valcom, zbitý a proste, že stehná Mhm. nerástli proste, lebo moje pákové pomery vždycky proste favorovali v prospech tomu, že ten môj drep bol glute Jasně. dominant. Potom, keď už som akože zahodil ego, tú pýchu a to, čo mi môj obľúbený kulturista povedal a začal som si podkladať proste nohy, hej, tak to niečo začalo robiť, dajme tomu. No a potom, keď som sa vykašľal na drepy, hľa, začali rásť aj stehna. Ja nehovorím, že to je zlý cvik, ale veľa ľudí proste na to Mhm. nemá stavbu tela. A okrem iného je to cvik, ktorý má podľa mňa zlý Jo. pomer toho stimulu versus to, akú únavu generuje. Proste si z toho rozbitý a proste ten stimulus je relatívne malý, keď si dáš nejaký hex squat, kde si stabilný, není tam to axiálne zaťaženie na tú chrbticu, proste pravdepodobne budeš oveľa viac fresh, menšia únava tej nervovej sústavy a lepší stimul. Za mňa, keď máš vo fitku hex squat, ktorý není úplne zlý, podľa mňa neexistuje dôvod, prečo robiť drepy, ak to ako ty nemáš rád. Keď ťa to baví, je to super. Ale pokiaľ tvojim cieľom je, že budovať že nohy, tak ja osobne, a som zvedavý, Mhm. že čo povieš ty, si myslím, že fakt by bolo možno lepšie, ak by to ľudia nerobili. Tak toto poviem. Já v tomhletom nemám úplně jako jednoznačně nějak jako utvořený názor, furt jsem tak trošku jako na vážkách, jak tohleto vlastně jako pojmout. Já ty cviky Okay? jako já třeba jako volné váhy i u sebe rád používám, ale protože mě to třeba baví a jako je to pro mě těžké jako nějakým způsobem jako uchopit a říct si, jestli to opravdu jako nemá žádný benefit, nebo jestli to nějaký má. Zase musím říct, že pokud někdo je zvyklý třeba dřepovat s volnou váhou, dokáže to, tak potom, nebo takhle, pokud někdo je silný při dřepování nebo při cvičení s volnýma váhama, většinou je silný i při cvičení na těch strojích, jo? Že tam ten transfer té síly je jako poměrně dobrý. Kdežto jako lidi, kteří třeba cvičí jenom na strojích, tak potom třeba s volnou váhou už jako není tam tak dobrý ten přenos té síly zpátky, jo, protože přeci jenom musíš tam víc stabilizovat a je to jako těžší na naučení toho pohybu pro třeba tu nervovou soustavu. Takže já nevím, z nějakého hlediska jako abych byl v úvozovkách jako všestranější, tak někdy rád používám i ty volné váhy, aby jsem jako no, protože vím, že když budu cvičit s těma volnýma váhama, tak potom budu dobrý třeba i na těch strojích, ale když bych cvičil jenom na strojích, tak bych se třeba bál, že se jako o něco ochuzuju, že tam mám jako menší tu funkčnost. Okay. Dobre, ale ak by som ti dal Mhm. vyslovene otázku. Predstav si, že je človek, ktorý nemá tieto pocity a veľa ľudí je takých, že Mhm. neriešia funkčnosť alebo niečo a že proste ti povedia, že ja chcem väčšie stehna. Poradíš mu skôr ten stroj alebo ho pošleš na tie drepy? A odpovedz tak, ako to naozaj Ne, jasně, tak cítiš. jako myslím si, že v tomhletom případě ty stroje mají nějakou výhodu, to znamená, že jsou přesně schopní ti odizolovat ten jako konkrétní sval, na který se chceš ty vlastně zaměřit. Jo, máš tam lepší stabilitu, takže určitě jako z hlediska hypertrofie mají jako větší asi potenciál než prostě ty cviky s volnou váhou, jako v mnoha případech. Asi bych to nezobecňoval na 100% případů, ale jako když se budeme bavit třeba o dřepu, tak samozřejmě jo, jako čistě úplně teoreticky asi jako jo. Já mám zase, jako, já hodně tady asi vycházím ze svojí osobní zkušenosti, ale to je zase, no já do toho asi hodně zapojuju to, že mě ten dřep prostě baví. Jo. A moje zkušenost je jako taková, že tím, že mě ten dřep baví, já jsem schopný se na něm posouvat, tím pádem jako se tam posouvám silově a to mi zase umožňuje progresovat na těch dalších cvicích, jako je leg press, takže já ho beru jako vlastně takovej cvik jako pro rozvoj nějaký ty všeobecné síly, že v tomhle to mi přijde skvělej a potom se mi to dobře transferuje do těch cviků, kde vyloženě se chci zaměřit na tu hypertrofii toho daného svalu. Ale je možný, že kdybych ten dřep nedělal, tak stejně budu schopný tu sílu vlastně jako zlepšovat třeba jenom na tom samotném stroji. Jo. Ja mám dve veci, ktoré som chcel k tomuto povedať. Jedna je to, že
presne sa akože podpisujem pod to, čo hovoríš, že lebo ťa to baví. Ja mám napríklad, spomeniem proste klienta Lukáša, ktorému som vysvetloval, že proste keď bočné ramená budeme cvičiť na kladke, že má to Mhm. potenciál priniesť lepšie gainy, lebo tak dokážeme tie ramená lepšie zaťažiť možno v tej natiahnutej svalovej dĺžke, že to precvičíme v celej, proste aj v natiahnutej, aj v skrátenej svalovej dĺžke. On mi na to povedal, že ale mňa to nebaví a ja to nechcem robiť. Ja som mu dal dosť informácií na to, aby on urobil to edukované rozhodnutie. Rozhodol sa, že jeho to tak nebaví, že radšej obetuje časť výsledkov, preto aby v tom fitku robil to, čo ho baví, alebo baví viac. A za mňa je to úplne v poriadku, lebo raz darmo ti nejaký tréner povie, že toto je to najlepšie, čo môžeš robiť. Pokiaľ ťa to nebaví, je to úplne k hovnu, lebo pritom proste nevydržíš dlho. Ak by som ho nútil robiť tie bočné ramena na kladke, tak kto vie, čo by sa stalo, možno, že by sa na to vykašľal úplne, možno, že by to skúsol a robil to a mal lepšie gény, neviem, ale proste ten element, že rob to, čo ťa baví, tak kým to není úplná šašovina, úplne súhlasím. A potom som ešte chcel druhú vec, to len možno, že aby ľudia vedeli, že prečo je tá prenositeľnosť toho, že keď sa zlepšuješ na drepe, prečo si silnejší na leg presse a prečo naopak to nefunguje, tak je to práve preto, že ten drep je oveľa náročnejší proste pohyb a keď robíš len hackeny a leg pressy a ideš na ten drep, tak tam není tá neurologická adaptácia. Ten mozog nevie, čo má robiť. Tie nohy majú síl kopec, ale jednoducho to, že v tých svaloch je sila, to neznamená nič, pokiaľ ten mozog nevie správne koordinovať celé telo tak, aby si dokázal zdvihnúť tú váhu. Takže je to o tej neurologickej adaptácii. Taký človek, ktorý je proste super silný na hekene, ale by sa zaviazal, že bude teraz proste 4 mesiace, alebo to som si vymyslel, ale niekoľko týždňov robiť drepy, tam tie gainy by boli strašne rýchle, práve preto, ako rýchlo by tá neurologická adaptácia tam nastupovala. Takže to len tak, aby ľudia vedeli, že prečo sa to nejakým spôsobom nedá úplne tak akože vice versa, proste preniesť tá sila, hej, takže tak. Dobre, poďme ďalej. Že musíš šokovať svaly. A často som menil tréninky. To Veril si jasně, to tomu víš, že jo, tiež? každý trénink byl jiný. No i když, záleží jak v jakém období, no. Někdy jsem měl období, když jsem šokoval svaly, někdy jsem měl období, kdy jsem cvičil furt ten stejný cvik dokola a s milionem sérií. Ale jo, no, jako, tak je to zajímavý, že člověk vlastně věřil tomu, že svaly se jako musí šokovat pro to, aby jako mohly růst. Taky zase, no. Teď, když to někomu vysvětluju, tak vždycky vysvětluju, že ty svaly ale jako nemají jako žádný mozek a že tím, že jako vnímají akorát nějaký napětí, tak oni nevidí, jako jestli zrovna cvičíš ten cvik nebo tenhle ten cvik nebo tak, ale že prostě vnímají jenom nějaký napětí a zkracují se, natahují se a to je vlastně všechno, co dělají, no. Takže... Áno, ja to hovorím tiež tak, že svaly nemajú oči, proste, že oni nevedia, akože, že ako ich precvičuješ a práve, že veľmi veľa ľudí by urobilo veľmi dobre, pokiaľ by práve, že nerobili to časté menenie tréningov. Ak by si nejaká baba, ktorá proste trpí syndromom palacinkového zadku, zobrala, že a teraz budem proste rok v kuse robiť len RDL-ka, leg pressy, hip thrusty a ja neviem, hip extenzie, a toto by točila celý rok, ti garantujem, že bude mať také výsledky, o ktorých sa aj ani nesnívalo, no keď bude akože dbať na to progresívne preťažovanie, ani sa aj nesnívalo o tých výsledkoch v porovnaní s tým, keď proste sleduje tie svoje Insta bootyfluencerky, čo presne to začína tak. Neviem, prečo vždycky, keď toto idem akože napodobňovať, tak to napodobňujem nie v slovenčine, ale vo vašom jazyku, ale ja to úplne mám v hlave. Vyskúšaj tento skvělý cvik na zadeček, ktorý som teď objavila. Hodne to cítim, skvěle mne to pálí a môj zadeček je väčší než kdykoliv predtým. Neviem, prečo tá čeština, ale sa mi to tam hodí. A keby takýchto sledovali menej a viacej robili tú nudu, tak asi by to No, bolo.
No, jako lepšie. já si myslím, že Všakže. ty holky hodně tam, jako proč to třeba zkoušejí a proč těm holkám věří tyhle ty věci, tak je to proto, že oni vidí, že mají nějaký výsledky, ale většina těch jako influencerů, kteří doporučují tyhle ty cviky, tak ve finále ten jako zadek vybudovali na těch jako základních cvicích, že chodili do té posilovny a potom vlastně jako doporučují nějaký cvičení na doma a s gumičkou a tyhle ty věci a fancy různý cviky, který vlastně jako nejsou to, čím oni dosáhli těch svých výsledků. Protože vždycky říkám lidem, že jako něco vybudovat je relativně jako obtížný, co se týče svalů, ale udržet to tak obtížný už není. Takže když chceš vlastně jako, když už vybuduješ dobrou postavu, tak potom jako můžeš začít dělat kraviny, protože ti už stačí jako relativně málo pro to, aby si ty svaly udržel a proto se taky často stává, že spousta těch jako influencerů, který vlastně vybudujou tu svoji postavu na těch normálních vlastně jako základech, tak potom podle mě asi jako, že se nudí nebo chtějí být něčím zajímavý, tak přesně přejdou k nějakému jako úplně absurdnímu způsobu trénování a pak se na to ty lidi podívají a říkají, wow, tak tenhle ten má jako v geniální postavu, dělá takovýhle cviky, tak já to musím dělat taky, ale už si přesně neuvědomují to, že on k tomu došel tím normálním cvičením, těma základama a pak prostě jenom se jako přepnul do něčeho jiného, no. Co už ho nikam neposouvá. A teoreticky, no a teoreticky podľa mňa ešte netreba zabúdať na to, že asi bude málo fitness influencerov, ktorí nemajú nejakým spôsobom akože nadpriemernú genetiku, alebo ne, to som sa zle vyjadril, pretože to není ruka v ruke. Ale tí ľudia, ktorí majú tie elitné postavy, elitné postavy, sú častokrát tak geneticky obdarení, častokrát, nehovorím vždy, ale častokrát, že ten človek, aj keď robí v tom fitku polovicu vecí neoptimálnych, ba až hraničiacich so šašovinami, jemu to funguje. A ten bežný človek ho nikdy nedobehne, nikdy nepredbehne. Ja môžem mať ten najlepší tréning, najlepšiu intenzitu, najlepšie všetko. Nikdy nepredbehnem niekoho, kto sa narodil s tým talentom na naberanie svalov. Keď som chodil ešte do jedného fitka v Bratislave, chodil tam typo, čo vyzeral, rozumieš, úžasne, normálne kulturista proste. Ale keď išiel robiť upažovanie, on to robil takto, že vážne, takto si hádzal dvacinu jednu ručku. A ľudia by verili, že tak to má byť. Ale to tak nemá byť, len jemu to fungovalo, lebo jemu funguje všetko. Takže asi by si bolo treba dávať možno, že tak pozor. on je další věc, že jo, potom jsou nějaký anabolika, nějaký zakázané látky, takže on je právě problém v tom, že jako do toho celkového procesu toho, že potom někdo vypadá dobře, tak jako vstupuje přesně víc věcí a ty potom vidíš ve finále ten výsledek, ale už jako nevíš, co vlastně za tím výsledkem je, že tam přesně můžou být nějaký anabolika plus nějaká geniální genetika a že vlastně ta samotná technika, ty samotné vědomosti toho člověka jako vůbec nemusí být ve finále jako na vysoký úrovni. No. Což je ale trošku jako takový těžký, bych řekl, pro normální jako běžní lidi, lajky prostě rozklíčovat. No. Protože když tomu nerozumíš, tak prostě vidíš jednoduše, ten vypadá dobře a první, co tě napadne, je, že ten tomu prostě musí rozumět. No. Ale je důležitý, že pak vznikají takovýhle podcasty, kde to člověk může uvést na pravou míru. No. Tak dúfajme, že sa to dostane čo najviac ľuďom. Ale akože začína byť taká doba, kde tá postava začína, kde tie vedomosti začínajú možno že trošku vyhrávať nad tou akože postavou. A ja verím, že niektorých ľudí to sere, lebo prichádzajú o živobytie, ale treba sa si prispôsobovať a študovať. Lebo kto má že veľké svaly a veľké vedomosti, to musí ten biznis fičať. Ja si aj neviem predstaviť, keby som bol ja 120-kilový kulturista. Kámo, ja už mám 3 Mercedesy. Ale nemám. Tak asi dobre. Fajn. Poďme ďalej. Vidíš, ty máš skvelú postavu a veľa vedomostí. Koľko máš Mercedesov? Mercedesy nemám zatím. Snad to přijde někdy. Okay. Počítajú sa aj Audiny, BMWčka, Poršátka a tieto veci. To takhle. Tak jedno BMW mám, no ale... No vidíš, no tak to je ono. Ja nemám. A to je presne preto, keby som mal svaly ako ty, tak by som mal to BMW. OK. Poďme ďalej. Dobre, to boli základné cviky, šokovanie svalov. No to, že keď sa akože potíš, že spaluješ hodne kalórií, alebo to, že ja som veril, že kardio zabije moje gejny, tak akože pod to sa asi môžeme podpísať obidvaja.
Zober, ty poznáš taký ten scenár, kde chalan alebo baba v diete robí leg day v Mhm. mikine a strašne sa potí? A myslíš, že to je preto, alebo preto, že len si chce pripadať viac hardcore? Tak to neumím vyhodnotit, ale připomnělo mi to, že když jsem chodil cvičit s mým kamarádem, tak ten chtěl zhubnout tím způsobem, že si zabaloval břicho do folie, že jo? Protože v tu chvíli se to břicho víc potilo a on jako potom to vyždímal tu folii a říká, koukej tyjo, kolik jsem toho spálil. No, bohužel to teda byla jenom voda, která se tam samozřejmě brzy zase vrátila a druhá věc je, co ti udělá s pokožkou, to, že je zabalená prostě hodinu a půl v igelitu. No. Ináč toto som si nemyslel, že No. robia aj chlapi. Akože toto som myslel, že je taká Aha. ženská devíza. No a teď mi někdo říkal, To si ma celkom že normálně, myslím, že v Praze, že je možnost v nějakém fitku, jakože tam mají službu placenou, že tě zabalej do té folie, než jako půjdeš na to kardio, že to tam je k dispozici, no. Mi říkal kamarád. preboha. Keby si vedel, kde, len pre tú srandu tam idem. Z toho by bolo také dobré video, ty kokos. Fúha, to by bolo perfekt. Chcel som sa ťa opýtať, že či ty ale teda zdieľaš ten názor ako ja, alebo že ako to vidíš, že no ja som si myslel, že to kardio zabíja gainy a teraz verím, že práve, že je to naopak, že to kardio v tej naberačke bude mať akože veľký Mhm. benefit a naopak v diete to excesívne, takéto a možno, že Mhm. náročnejšie kardio práve v diete môže byť to, čomu keď sa dá, by som sa možno vyhol a nahradil ho prechádzkami. Jak to máš ty? Ja si myslím, že to je No, tak. jako co se týče kardia, tak jakože když chce někdo nabírat, tak samozřejmě tam může být trošku problém v tom, že když toho kardia děláš moc, tak ti to zvyšuje, že jo, kalorický výdej. A třeba já jsem měl na začátku problém s tím, že jsem se hodně hýbal, hodně jsem běhal, tak potom jsem jako nebyl schopný tolik ujíst ty kalorie. Jo, takže když toho kardia dělá fakt člověk moc, tak z hlediska toho výdeje kalorií to může být trošku problém, stejně tak to může být teoreticky asi problém, když je toho kardia hodně, že tam je nějaký ten interference, nebo jak se tomu říká v angličtině, efekt, kdy se ty dva procesy jako můžou vlastně vzájemně narušovat to, že děláš ten silový trénink a to, že děláš nějaký kardio, ale když je to jako v rozumné míře, tak si přesně myslím, že to kardio může mít i ten benefit. Jakože hodně se mluvilo o tom, že když děláš nějakou jako kardioaktivitu, tak potom se ti vlastně jako zlepšuje prokrvení, sílí ti vlastně takový ty jemný žíly, co prostě máš v těle, což potom jako ve finále ti zlepšuje, já nevím, prokrvení při tom samotném cvičení, nějaký transport živin a tak dále, takže ve finále potom je to jako vlastně efektivnější ještě to nabírání, jestli to říkám správně teda. A to mierne kardio, Mhm. zase bavíme sa o tom, že si ideš dvakrát za týždeň zabehať, Mhm. ne, že proste akože, že robíš 10 Mhm. aktivít týždenne. Ne, hej, proste v rozumnej miere. Podľa mňa má benefit v tom, že ty sa aj rýchlejšie zregeneruješ nielen z Mhm. tréningu na tréning, ale aj z série na sériu kvázi. To telo, a v tom ja vidím veľký benefit. Ale zase nehovorím, že proste si tak robíš kardio, tak si proste na silu skrátiš Mhm. prestávky, aj keď teoreticky to môže byť, že vďaka tomu ušetríš aj čas na tréningu. Skôr by som sa na to díval tak, že ty za rovnaké 2 minúty medzi sériami zregeneruješ lepšie, do tej ďalšej sérii budeš mať väčší výkon, tým pádom väčšie gainy. A takto to bolo myslené a preto ja vidím benefit toho nejakého kardia počas naberačky. Ale áno, nemôžeš to prehnať, lebo máš len jednu Mhm. regeneračnú kapacitu tela. To, keď predstihneš, Souhlasím. Já to můžu dovidenia. potvrdit i z vlastní zkušenosti, protože já jsem teď poslední roky jako moc kardio nedělal, vynechával jsem ho a jakmile jsem zase začal, tak jsem cítil jako to, jak se mi zlepšila ta kardiovaskulární zdatnost, jak to přesně pomohlo při cvičení těch, já nevím, třeba těžkých dřepů přesně v těch pauzách, že najednou člověk nebyl po té sérii tak zadejchaný, sednul si a za chvíli byl zase fresh a byl schopný pokračovat. Takže určitě to má i v tomto směru benefity při nabírání svalů. Tak
A naopak napríklad zase v diete hovorím, že pokiaľ by sme žili v rozprávkovom svete, kde nemusíme chodiť Mhm. do roboty a nemáme nič, tak proste by som hovoril, že kardio v diete, Mhm. poď sa prechádzať. 10 hodín denne sa prechádzaj. Lebo to bude zase, aby ma niekto nebral doslova, ale lebo to bude tá aktívna regenerácia, to ťa skrátka nevyčerpáva, neunavuje ťa, kým nerobíš nejakú excesívnu Mhm. turistiku, akože v kopcoch alebo tak. Tým pádom ti to tak nezasahuje do tej regeneračnej kapacity, ktorá v diete je aj tak obmedzená a horšia. Naopak, keď tam budeš robiť nejaké hýtka, tak ty stresuješ to telo vo fitku a stresuješ ho ešte aj nejakým tým hýtkom. Takže to je všetko horšie. Dobre, spáliš možno, že viacej kalórií, ale to nie je cieľ. Cieľom je vyzerať lepšie. Vieš, akože že spáliť tie kalórie, ale keď tomu telu budeš ubližovať, tak si to zobere aj z tých svalov a na konci tej diety nebudeš vyzerať lepšie, ale budeš vyzerať jak Určitě. shit. A Takže toto je souhlasím, za moje. mě chůze jako jeden z nejlepších nástrojů, co se týče hubnutí. A já bych k tomu doplnil i to, že lidi, co třeba se zaměřují na ty intenzivnější aktivity, nějaký hit cardia a podobně, tak ono to jako velmi často vede k tomu, že člověk potom sice se věnuje této aktivitě, že třeba půl hodiny někde běhá, spálí tím nějaký kalorie, super, ale vede to třeba potom k tomu, že po zbytek dne už se méně hýbe, protože je prostě unavený z toho kardia. A ve finále celkový tvůj kalorický výdej díky tomu vůbec nemusí být jako nějak výrazně vyšší, protože ty sice spálíš víc kalorií tím kardiem, ale vykompenzuje se to tím, že potom po zbytek dne jako ležíš na gauči. Takže za mě fakt jako lepší kolikrát věnovat se přesně té chůzi, být aktivní prostě přes ten den, splnit si třeba nějaký počet těch kroků, protože to ti zajišťuje, že spálíš vlastně ve finále kolikrát víc kalorií, než když prostě se věnuješ nějaký intenzivní aktivitě, která tě pak unaví na zbytek dne. A to hýtko ešte môže zvyšovať Jasně. apetít, čo sa v diete určite nehodí. Takže tak, super, toto bolo veľmi, veľmi, veľmi dobré. Poďme ďalej. Máš ešte čas, lebo zase už to je cez hodinu, Ještě tak či můžeme máš chvíli ešte určitě. chvíľu? Dobre, však keď už budeš musieť, zastav to a proste ukončíme to a hotovo, dobre? Pohodě. Více sérií znamená vždy lepší výsledky. No, Tak hele, tyjo. povedz, čo k Tak tomuto máš. já jsem začínal takhle, když jsem chtěl mít já jsem chtěl na začátku mít hlavně větší prsní svaly, to se mi líbilo, jo, protože já jsem neměl žádný, já jsem prostě měl úplně plochý hrudník a teď jsem měl kamarády na fotbale, který měli pod těma prsama takovou tu čárku, že to bylo oddělený, ten hrudník od těch břišních svalů a mi se to hrozně líbilo a chtěl jsem to taky, takže jsem na tom začal pracovat tím, že jsem dělal každý den tak jako nebudu lhát, to bylo třeba 10 sérií pekdeku, 10 sérií benchpressu a jel jsem prostě pořád. Do toho jsem občas odcvičil nějaký ramena, nohy, ty jsem necvičil vůbec a takhle jsem jako jel furt dokola. No a samozřejmě potom v určitou chvíli člověk pochopí, že víc sérií prostě neznamená lepší růst, protože máme nějakou zase omezenou nějakou regenerační kapacitu a že kolikrát je lepší odcvičit těch sérií prostě míň intenzivně, opravdu se dostat k tomu svalovému selhání, aby ty svaly měly ten impuls a že když těch sérií děláš zbytečně moc, tak akorát potom už tam jako kumuluješ tu únavu a může to akorát ten růst vlastně brzdit. Jestli souhlasíš teda. Áno, áno. Ježiš, no jak si povedal o tom hrudníku, tak ja naopak som bol akože vždycky, ako decko som bol tučný a potom ako tínedžer som necvičil, takže ja som mal vždycky také osie hniezda, také smutné oči som mal a to trvalo strašne dlho, čo som už aj cvičil, kým som sa z toho, že vymanil proste. Už začalo byť vidieť na rukách, na ramenách trošku, že niečo tam je, ale furt som mal tie smutné oči, tie cecky jak dva koláče proste. A toho, keď som sa zbavil, to som bol fakt rád. No ale akože tiež si myslím, že som robil akože v tej dobe milión bench pressu, ale nefungovalo to. Ale naopak na druhú stranu, a teraz neviem, či neodbočíme, ale je mi to jedno, lebo toto je strašne také akože cool. Teraz je strašne v móde hovoriť to, že ti stačí, že jedna séria proste.
A podľa mňa je to tak strašne Hmm. papierové a teoretické a bez kontextu a som na to už tak alergický, že si nemôžem proste pomôcť, lebo existuje toľko situácií, alebo sa hovorí, dobre, ne jedna, to som možno, že prehnal, ale že rob 2 série, alebo že rob proste 4 až 6 sérií na tú partiu týždenne. Ale tam je toľko problémov, prečo toto není ten akože dobrý prístup. Väčšinou to hovoria práve už nabití ľudia, a treba si uvedomiť to, človek, ktorý cvičí 15 rokov, dokáže ten sval používať oveľa lepšie, oveľa efektívnejšie, vytvorí v ňom oveľa väčšie napätie v tom danom konkrétnom svale. Jemu možno, že tých 4 až 6 veľmi intenzívnych a veľmi cielených sérií stačí. A ďalšia vec je, on pravdepodobne tú postavu asi tiež nevybudoval na tých 4 až 6 sériách. A problém v tomto je, že nikdy nebude štúdia, ktorá zobere jedného a toho istého človeka a porovná 2 iné scenáre. Že sa vráti v čase a ten človek bude robiť toto a bude robiť toto. A tam je proste strašne veľa premenných. Zase, skúsi predstaviť, že ti príde nový klient, chlap, ktorý má malý hrudník a chce ho zlepšiť, alebo baba, ktorá chce zlepšiť zadok. A ty jej dáš do tréningu, že 6 sérií týždenne. Ten človek od teba ako klient odíde. A je jedno, ako mu to predáš, on chce robiť viac. A podľa mňa tvojou úlohou ako trénera je ho nasmerovať tak, aby sa mu to ľúbilo aj psychicky, ale aj aby nerobil zbytočný junk volume. Ale dať mu 2 série, je jedno, že to je začiatočník, ktorému to pravdepodobne stačí. Jemu sa ten tréning nebude páčiť. A to je to, prepáč, teraz som sa možno, že rozhovoril, chcem len ľuďom dať vedieť to, že vždy, keď ti niekto na Instagrame dá informáciu, takúto, že tu máš, tam je ďalších 28 odbočiek, ktorými sa do toho Ríma môžeš dostať. A ja ešte snáď asi 2 roky dozadu som bol veľmi papierový tréner, veľmi papierový, čo znamená, že veľmi až príliš evidence-based. A sranda je, jak sa od toho trošku, nechcem povedať, že odkláňam, aby si ľudia nemysleli, že som nejaký bro tréner, ale čím ďalej viac si uvedomujem tie nuancy toho koučovania a nad čím všetkým musíš rozmýšľať, keď skladáš ten tréning. Prepáč, že som sa tak rozbehol. Ja. Chcel som to nejak zo seba Jasně, dostať. ne, tak s tím, Jak to ty vidíš s tými 4 sériami a s já s tím týmito určitě vecami? souhlasím. Lebo tiež sa s tým určite Jo, tak stretávaš. teď bych řekl, že zase nějaký trend, toto je jako v tomhletom fitness průmyslu se prostě hejbeme v nějakých trendech a vždycky chvíli něco frčí, pak zase frče přestane, frčí něco jiného. Tak teď jsme prostě ve fázi, kdy je populární cvičit ty jako vysoce intenzivní tréninky s tím minimálním objemem, jako to dělal kdo, Dorian Yates to byl, nebo nějaký, ne, ještě nějaký jiný kulturista. Od někoho to pochází, od nějakého kulturisty, který cvičil, tuším, 1 sérii za 14 dní nebo něco podobného. No za mě to je prostě jako extrém a jak říkáš, je potřeba vždycky zohlednit víc faktorů, který vstupují do toho rozhodování o tom, kolik ten člověk bude cvičit sérií, že ho tam hraje roli i to, jako samozřejmě čím je trénink intenzivnější třeba, tak tím zase můžeš mít menší objem práce, čím třeba je méně intenzivní, tak tím je potřeba větší objem práce, to samé se říká i že o třeba době odpočinku, pokud někdo odpočívá minutu, tak zase třeba potřebuje víc sérií pro stejný stimul jako někdo, kdo odpočívá 2-3 minuty, ale podá tam v těch sériích lepší výkon. Takže, jak říkáš, jako zase, když se dívat jako z nějakého vědeckého hlediska, tak se říká, že 10 až 20 sérií na svalovou partii je ideální za týden pro většinu lidí, že to je takový ten nejlepší odrazový můstek. Moje osobní zkušenost je, že v tomhletom rozmezí opravdu jako většina lidí, když jako začne, tak se jako trefí, že tam to jako funguje. A co se týče toho jako tréninku méně objemového, respektive kdy máš těch, já nevím, 4-6 sérií na partii za týden, tak zase věřím, že to může fungovat lidem, kteří třeba jsou jako hodně pokročilí, dávají tomu svalu jako tím pádem daleko třeba jako efektivněji ten stimul, tak věřím, že těm to může stačit. Je pak třeba otázka, jestli teda se na tom opravdu posouvají, nebo jestli si udržují ty výsledky, které přesně třeba vybudovali tím, že cvičili v minulosti víc sérií. Takže je to jakoby složitý. Toto je to.
u toho človeka, on keď ti posledné 2 roky hovorí, že 4 až 6, ty nevieš, či Mhm. on sa posúva. Lebo za tie 2 roky ten super pokročilý človek aj tak vybuduje možno kilo svalov a to proste akože kým není na Mhm. anabolikách alebo tak. Aj tak to proste na ňom neuvidíš. A teraz proste, že no, asi sa neviem vyjadriť, ale proste anekdotálne, keď sa pozrieš na ženy vo fitku s tými najlepšími zadkami, ani jeden z tých zadkov nebol vybudovaný na 4 Mhm. sériách týždenne. Ani na 6, ani na 8. Pravdepodobne na oveľa väčšom, možno až excesívnom. Na druhú stranu treba spomenúť tú štúdiu, ktorá išla myslím, že až do 50 sérií alebo tak. Mhm. A áno, ten, gain, ktorý máš, čím viac sérií, tým je menší. Ale keď naháňaš posledných pár percent, tak možno, že dať si na nejaký čas špecializovanú fázu, keď chceš vybudovať zadok a robíš napríklad 15 sérií a dáš si ďalší mezocyklus 18 a ďalší mezocyklus 22 a potom ešte jeden 25 a stále pridávaš váhu, stále toto telo zvládne regenerovať. Prečo to neskúsiť? Ono najskôr ti to neublíži. Proste. No. A to bola veľmi dobrá štúdia, kde proste zistili to, že ten benefit tam je proste a že len my ľudia sa robíme nejaký prehnane krehký a nikto nehovorí o tom, že si to máš dať do jedného tréninku, ale to už je zase na inú diskusiu. No, mně se líbí, jak jsi zmínil tu specializovanou fázi. To je podle mě právě přesně skvělá věc. Pokud se nepletu, tak tahle studie, kde bylo, já nevím, asi 52 nebo 48 sérií, tak tam se zaměřovali na jednu, že jo, konkrétní svalovou partii a ten jako argument proti tomu, proč třeba v praxi nejde cvičit jako 50 sérií, vlastně ten, že toto tělo neuregeneruje ne všechny partie. Proto jsou skvělý třeba ty specializované fáze, kde dejme tomu, myslím, že o tom mluvil Brad Contreras nebo někdo takový, že tělo má třeba nějakou kapacitu uregenerovat plás 180 sérií celkově za týden. A ty prostě můžeš udělat to, že pokud chceš zlepšit nějakou partii, tak prostě na tu těch sérií uděláš víc, no a u ostatních zase ubereš, aby si tu celkovou regenerační kapacitu nepřekročil a pak přesně takováhle specializovaná fáze ti třeba může skvěle fungovat, že vlastně na něco se zaměřuješ, to zlepšuješ a ty vlastně v tu chvíli vlastně udržuješ těma menšíma počtama sérií. Tak to si myslím, že může být pro některé lidi, jako zvlášť pokud jsou pokročilejší, tak třeba skvělá věc nějaké své slabiny a posunout se dál. Tak minimálne to uvidím aj ja sám na svojej prípadovej štúdii, lebo moc som nerobil týchto špecializovaných akože nejakých programov, ale napríklad teraz prednedávnom som dával taký dlhodobý progres klientky Rebeky, proste ona nabrala 10 kg svalov, takže veľký progres. Vidíme, zadok super, ale taká, že trošku slabina, by som povedal, vzhľadom na ostatné partie, respektíve, že tam sa jej to až tak nelepí. Presne ideme na špecializované programy, ale pozor, tiež jej tam netresnem o 10 sérií viac, ale jeden mezocyklus toľko, trošku pridáme a inde uberám. Hej, napríklad chrbát má skvelý. Uberáme z chrbtu. Som veľmi zvedavý, čo to urobí proste za 6 mesiacov alebo rok, alebo koľko budeme v tej naberačke. Uvidíme, ale myslím si, že je to tak presne, ako si aj ty hovoril, že inde ubereš, niekde pridáš a keď to dobre postavíš, není dôvod, prečo by to malo byť a to je už všetko junk volume a proste neviem čo. Takže uvidíme. No. Môžeme ísť ďalej? Chcel by som sa ťa ešte opýtať, aký máš teda názor na mind-muscle connection, lebo to bolo tiež tak 5 rokov dozadu. Všetci hovorili len mind-muscle connection, špeciálne si pamätám, a to teraz nemyslím zlom, len tam som asi ja to nejak prvýkrát, ešte kedysi dávno v prehistorickej dobe od Aleša Lámku, musíš propojiť mozek s tým svalem. To je úplne fúk, ale proste mind-muscle connection bola veľká vec, ktorá je tak zakorenená, že ľudia podľa mňa veľmi ťažko sa toho zbavujú, že tej predstavy, že to vlastne není v podstate žiadny big of a deal. Jaký ty máš názor na mind-muscle connection? Jo, no tak dneska už to taky vnímám jako věc, která je dost jako přeceňovaná. Myslím si, že když cvičíš nějaký izolovaný cvik, kde vyloženě jako je nějaký
se pohybuje nějaký jako jeden sval, tak pokud ty na ten sval jako snažíš se jako procítit, tak věřím, že to ničemu nemusí vadit, ale zároveň si myslím, že pokud cvičíš nějaký jako komplexnější pohyb, kde se těch svalových partí zapojuje víc, takže tam se víc vyplatí soustředit se spíš jako na to přemístění té váhy z bodu A do bodu B, než vyloženě na zapojení, procítění nějakého konkrétního, já nevím, třeba při dřepu jako vyloženě procítit kvadricepsy, tak to jako může narušovat celkově tu svalovou souhru, může to ve finále jako ten celkový výkon jako vlastně zhoršit. Takže za jako složitějších třeba pohybů je fakt lepší soustředit se na přemístění činky z bodu A do bodu B. A pokud, já nevím, u předkopávání se jako snažíš prostě procítit kvadricepsy, jako to něčemu vadí, možná by to vadilo, kdyby si se tak přehnaně snažil soustředit na procítění, žal tu potřebnou intenzitu. Jo, protože dejme tomu, já nevím, když třeba dělám předkopávání, tak kolikrát to už jako nejsem schopný se soustředit na ten daný sval, ale spíš prostě se snažím jako jenom vlastně dokázat, tak jako kde vidím jako potenciál, že by to ještě mohlo škodit, tak je v tom, kdyby cvičit dostatečně intenzivně. Ale jinak u těch izolovaných cviků by mi to asi nevadilo v ničem. Tak. No ja tiež si myslím, že proste keď v tých komplexných cvikoch raz sa pozrieš, alebo tvoj tréner sa pozrie na to, že máš správny setup, správne pakové pomery, správne rozdelenú tú záťaž na to telo, je úplne jedno, či cítiš pri leg presse zadok, alebo necítiš. To telo niečím tú váhu pohnúť musí. Jednoducho, ak by ľudia sa dívali viacej na cviky ako na to, že pohybujú sa kĺby, a pohyb klbov ovplyvňujú svaly, tak je úplne jasné, že keď sa mi pri leg presse deje toto, ten bedrový klb sa pohybuje, niečo na to musí proste pôsobiť. Hamstring to byť nemôže, lebo ten sa naťahuje a skracuje. Funguje ako stabilizátor. Tak nám tam ostávajú sedacie svaly a stehná. A potom, keď sa pozriem na tie pákové pomery a vidím, že viac tej záťaže ide na ten zadok, no tak čo pracuje? Rozumieš, ne? No, asi tak by som to možná... Jo, to vždycky taky vysvětluji klientům, když jako mi argumentují, že u nějakého cviku necítí ty svaly, tak přesně říkám, hele, jako pokud tam sedíš správně tak, jak máš, provádíš ten pohyb, tak prostě něco s tou váhou přesně jako musí hejbat, no. To bych řekl, že je taky dost jako přeceňovaný, že ne vyloženě jako mind-muscle connection, ale že jako lidi chtějí procitovat svaly, chtějí prostě cítit, že ten sval pracuje. No, tam je to tak. Já vždycky říkám, když, já nevím, třeba cvičíš šep a když cvičíš hip thrust, tak u hip thrustu spousta lidí jako líp cítí zadek, u dřepu třeba tolik ne, protože u hip thrustu cvičíš v té zkrácenější pozici, kde máš tu jako větší kontrakci a tam jsi jako schopný to víc procítit. U dřepu, že to cvičíš víc v té protažené pozici, no ale když se potom podíváš výsledky nějakých studií, tak ukazují, hip thrust funguje, dřep funguje taky. Takže i když to necítíš, tak prostě ty svaly pokud pracujú, což pri dřepu pracujú, lezou ty výsledky. A možno, že ďalšia vec je, však čo asi niekto nevie, že ten pocit, ktorý máš vo svaloch, často môže byť aj obranný signál toho tela, že ho tlačíš do pozícií, kde nechce byť. Fakt môjim obľúbeným príkladom je to upažovanie, keď dávaš takto ruky a kože do boku a nedržím žiadnu činku. A teraz tlačím a cítim tie bočné delty jak svinia. A myslíš, že ich budujem? Nie, a to je práve len to, že tam proste túto, takto drtím o seba proste. Vieš, že sa tlačia dva klby od seba a to je signál toho môjho ja, že haló, brácho, to nerob, lebo mi to robí zle. Alebo, a toto si nie som teraz istý, či nehovorím blbosť, takže ma môžeš opraviť, alebo že keď by si cvičil bicák a teraz idem bez záťaže a len sa sústredím na ten biceps, hej, a teraz cítim to, ja to cítim, myslíš, že stimulujem? To není pravda. To, čo cítim v tej ruke, je to, že to telo je zmetené z toho, že biceps chce potiahnuť lakeť hore a triceps to musí brzdiť na opačnej strane. Inak by som si proste, vieš, presne by sa toto stalo. Ak by triceps nefungoval, biceps by potiahol, tak by mi ruka vystrelila a odletela. A deje sa tam tá kontrakcia a to telo je zmetené, že hej, čo odo mňa chceš teraz, akože, tak to... ohýbať lakeť, vystierať lakeť, bráško, čo robíš, vieš? A to môže byť ďalší príklad toho. Asi to dáva zmysel, nie? Lebo toto, akože... Je určite, jasne. No,
Takže Mind Souhlas. Muscle Connection. Chceš k tomu ešte niečo? No, asi takhle za mě jsme to, myslím, vysvětlili dobře. No. Prosím ťa, skús sa pozrieť na tie body, ktoré nám ostávajú. Ja som to označil. Vidíš ich označené teraz? Počkej, já si to musím přepnout. Máš to otvorené? Jo. Aha. Skúsi z toho vybrať nejaký jeden, ktorý by si akože chcel, ak chceš niektorý ešte prebrať. Ja by som naozaj ešte využil zbytok času na to, aby sme sa pozreli na to, že čo mi tam ľudia za tú chvíľku akože napísali, lebo vážim si tých ľudí, ktorí mi tam reagujú na tie storky. Pre mňa to sú ľudia, ktorí dávajú tomu celému zmysel, lebo bez tej interakcie by ten Instagram bolo jak hrách na stenu hádzať. Takže a tiež už nemám neobmedzený čas, chcem ho venovať práve z vďaky týmto ľuďom. Ale keď máš z tohto niečo ešte také, že by si to chcel akože, tak to môžeme. Jako za mě klidně můžeme to první, jestli s tím třeba souhlasíš, jako to si myslím, že taky docela limit u spousty lidí, u spousty trenérů, že každý opakování se prostě snaží dělat perfektní, jinak to nemá smysl, ale ve finále je prostě podle mě normální, že u spousty cviků poslední opakování před selháním prostě vypadají trošku jinak než první opakování v té sérii, protože ty svaly už jsou prostě unavenější, prostě není technicky tak krásný. A když ty opakování neuděláš, tak podle mě se ochuzuješ o ty výsledky. Jo, samozřejmě, jako ve chvíli, kdy začneš ten pohyb dělat tak, že pracují úplně jiný svaly, jako třeba při bicepsových zdvizích, když začneš tu činku úplně vyloženě vyhupovat a pomáhat si vlastně nějakým tím momentům, tak samozřejmě to už je něco jiného, ale nějaký jako lehký odchylky od té perfektní techniky si myslím, že jsou prostě v pořádku a že kdo to nedělá, takže se ochuzuje. Veľmi častokrát mi práve klienti tak napríklad píšu, lebo natáčajú mi akože poslednú sériu a že ale v druhej polovici už to nevyzeralo tak, ako to malo, alebo skôr to býva tak, že mi to nenatočia a mi len napíšu, že skúsil som pridať váhu, alebo skúsila som pridať váhu, ale už to v druhej polovici nevyzeralo tak, ako malo. No moja prvá reakcia je, že mi to natoč a druhá je, že ono práve častokrát tam príde k nejakej odchýlke proste v tej technike, ale tá intenzita to úplne, že proste vynahradí všetkými 10, takže ja hovorím, radšej maj 80% techniku s veľkou intenzitou, ako sa snažiť teraz proste stále byť 100% a to ti zabráni pridávať. Koľko žien sa bojí pridať na glute bridge váhu, len preto, lebo potom už necítia zadok. A to je zase to, na tie klby nejaké svaly pôsobia. Hotovo. Nejaký sval to proste vykonáva, aj keď ty to necítiš. Takže asi tak. S týmto fakt, že súhlasím. Nemusí byť každé opakovanie perfektné. Tak. Super. Možno, že by som to len akože tak preletel tie zvyšné otázky, ja ti to dám ako také rýchle interview a ty odpovieš 2-3 vetami, lebo ty si tu ten šéf, ja som tu len taký tento spolumoderátor a zaujíma ma, že čo na to povieš. Takže pokud necítim bolesť svalovou horečku, teda v našom svalovicu trénink nebol efektívny. Toto sa ťa pýta klient, odpovedz. Hele, no určitě to není pravda, protože je mnoho situací, kdy ty můžeš cítit obrovskou svalovou bolest a nemít žádný růst svalů, což je typicky, když si půjdeš teď zaběhnout maraton, tak se shodneme, že maraton není efektivní nástroj na budování svalů, spíš přitom můžeš nějaký svaly ztratit, tím, jak je to dlouhá vytrvalostní aktivita, ale bolest svalů potom budeš mít obrovskou. Takže jako růst svalů jako nekoreluje s tou bolestí. Bolestivost svalů většinou začíná ve chvíli, kdy třeba cvičíš nějaký nový cvik, na který tělo není úplně zvyklý, není na to adaptovaný, tak jako první reakce je vlastně nějaká bolest. Jakmile si třeba zvykneš, tak bolest potom odchází nebo se snižuje. A taky v tom hraje roli samozřejmě to, jak seš počátečník, tak víc ho trápí ta svalová bolest, protože ty svaly na to nejsou zvyklí, na ten pohyb. Když je někdo pokročilejší, tak já třeba jako už rozhodně nemývám tolik rozbolavý svaly z tréninku, jako jsem to mýval dřív. A druhá věc je potom, že to asi může být genetický, někdo k tomu má víc predispozice, plus záky, jak na kterých partí. Já si třeba nepamatuju, že by mě někdy bolely po tréninku předtým dělal cokoliv. Presne, súhlasím. Dobre. Specifické cviky môžu spáliť tuk na určitých miestach.
No, k tomu jsou vždycky hrozně hezký takový ty videa, jak někdo dělá, že vezme nádobu, do té dá vodu a řekne, tohle to je tvůj tělesný tuk v tvém těle a řekne, když ho tady chceš vybrat na břiše, tak takhle z toho vybere z té nádoby hrnek jako vody, no a klesne to v celé té nádobě, neklesne to specificky v tom místě, kde ten člověk by v uvozovkách měl mít břicho. Jestli chápeš, jak to myslím. To No, som ešte takže nevidel takhle nikde. nějak to asi víceméně. Ne, to je, Nie. myslím, že je docela jako taková dobrá analogie, že prostě vyndáš z misky vodu a klesne ti to v celé té misce, ne specificky v tom místě, kde ty si třeba označíš, že je lidský břicho. Áno, No, to takže je takhle nějak jako... prirovnanie. Toto určite ešte použijem v rámci vysvetľovania. No a potom asi sa zhodneme obidvaja, že fakt chyba, ktorá ťa môže oberať o výkon, je, že si netrekuješ tie výkony v gyme, že má to potenciál ti veľmi ubližovať. Takže to by som odporúčal každému zošiť alebo apku alebo niečo. A jak som ja hovoril, a tým by som chcel toto naše zakončiť, je, že podľa mňa moja chyba bola, že som namiesto tých peňazí za tie suplementy, že to nedal do dobrého trénera. Otázka znie, ako vedieť, ktorý je dobrý, to už není také ľahké, ale no. Ako Nesouhlasím. majú ľudia vybrať dobrého trénera? Lebo to je fakt ťažké prostě. Je to strašně těžký, no. Já bych řekl, jako nejjednodušší asi orientovat se podle výsledků, ideálně toho, jaký má ten člověk výsledky s ostatníma lidma, protože to, že seš schopnej dosahovat dobrých výsledků, ty sám na sobě vůbec nezaručuje to, že budeš stejně schopnej pracovat s ostatníma lidma. Takže za mě sledovat výsledek má a pak je super, pokud se ten trenér nějakým způsobem třeba prezentuje v sítích, tak aby ty věci, které doporučuje, tak aby je nějakým způsobem uměl jako vysvětlovat logicky, aby to nebylo potom tohle cvičte, protože to je super a já mám díky tomu největší svaly, ale aby si to dokázal jako odargumentovat a vysvětlit, proč ty dané věci třeba dělá. Jo, to je super, že pýtať sa a nechať si to vysvetľovať a mal by mať odpovede, prečo ti dáva robiť to, čo ti dáva robiť. To je super. Dobre, takže ja by som sa pozrel na tie otázky na ten Instagram, aby sme tuto... kde to je? Tuto to je. Že z gumičiek budem mať veľký zadok. Z expandérov. Tak to podľa mňa akože netreba nejakým spôsobom akože okomentovať, lebo všetci vieme, že je to proste blbosť, že na tých aj tie bootyfluencerky, ktoré cvičia s tými gumičkami, to nevybudovali na tých gumičkách. Proste. To sme v podstate preberali všakže. Potom tu máme, že ak budem robiť veľa opakovaní s ľahšími váhami, že schudnem a naopak, ak budem cvičiť s ťažkými váhami, že budem svalnatá mužatka. To je... No jasný, to víš, jo. Tak... Proste každá žena, ktorá si myslí, že keď bude cvičiť s ťažkými váhami, že bude veľká, tak to proste to sa nedá. Akože nestane sa ti náhodou, že budeš veľký. Pozri sa, mne sa to stále nestalo. A ja stále čakám, kedy sa už konečne zobudím ráno a budem mať 120 kg. A furt nič. No, takže tak. Jedna tu písala, že rýchlo schudnem, čo ale nemusí byť mýtus, lebo rýchlo môžeš schudnúť. Keď začneš napríklad brať pervitín, vieš, jak rýchlo to ide dole. Ide tuk aj zuby. Takže pohode. To je pravda, no. A s týmto, inak o tomto mám nejak v prvej epizóde tohto podcastu to bolo tak, že ľudia očakávajú proste, že majú skreslené predstavy o tom, ako rýchlo by to chudnutie malo zabrať. Také, že keď si hovoria, že dal som dole 5 kg za týždeň, to je proste voda. A hotovo. Takže tak. Že ovocie a pečivo je zlé, tiež sa netreba k tomu asi vyjadrovať, lebo sme o tom hovorili. Tuto zase, my sme to všetko pokryli, lebo tuto píše, že veril, že brušákmi vybuduje že břišáky vybudují cvičením jídlem. Čo? Jasne, jo, že vybuduje břišáky. Věřil jsem, že brušáky vybudují cvičením, ne jídlem, ale veď práve, že keď schudneš, ale raz nebudeš mať vybudované tie brušné svaly, tak proste nebudú vyzerať tak. Takže to práve, že tento človek práve, že nemá úplne pravdu, podľa mňa. Jo, on je vybuduje tím, že bude cvičit, tím je zvětší a tím, aby je vlastně zviditelnil, tak to už je potom o té dietě. A presne preto treba
presne preto treba tie brušné svaly cvičiť ako každú inú partiu. Tvrdo a ťažko proste. Takže tak. Potom, že môžem vyzerať ako niekto, kto užíva anabolika, no to je to. Ty, to jsem měl taky, Vieš no. čo? Sranda je ale, že všimol si si, že chlapi sú s tým už dosť transparentní, ale ženy moc ne? Mhm. To je pravda, no. Jako neznám moc jako žen, který by se jako přiznali k tomu, že něco užívají a že jich teda jako není málo, podle mě. A vezmi si všetky tie profesionálne wellnessky. Sú fakt veľké. Fakt osvalené. A ja nechcem nič hovoriť. Ale veľmi túžim, aby som sem niekedy dostal nejakú babu, ktorá je pripravená, nemusí ona hovoriť o sebe, ale porozprávať o tejto téme, lebo ma to strašne zaujíma a podľa mňa by to veľa ženám pomohlo pochopiť, že nemôžu tak vyzerať, ako vyzerá tá wellnesska. Častokrát aj ako osvalenejšia bikina proste, že to sa nestane. Takže tak. Sranda. Takže aj ty si to všimol, že? Jo, určitě ano. Ty poznáš nejakú ženu, ktorá však ona o tom nemusí hovoriť, ale že či osobne sa priatelíš s nejakou ženou, ktorá má skúsenosť s anabolikami? Znám. Minimálně jednu znám. A niekedy ste sa o tom spolu akože rozprávali, alebo len vieš, že ich bere, ale nikdy ste to nejako No, asi už nebere, ale brala, tak nějakým způsobem jsme se o tom bavili a jako poznáš to, jo, že i když už je ten člověk neužívá, tak pořád jako ta jeho postava je taková, že prostě 90, možná 99% žen takovouhle jako naturálně prostě nedosáhne. Takže i že když niečo ten tam člověk... ostane, že? Já jsem o tom přesvědčený, že u spousty lidí, kteří nějakou dobu ty látky užívají, tak tam prostě něco zůstane. Pokud je užívají takovým způsobem, že díky nim vybudujou nějaký větší množství svalů, protože jsou lidi, kteří berou a ani bys to na nich nepoznal, že vůbec něco berou, ale který jako vybudují díky tomu velkým množství svalů, tak co mám takovou zkušenost, tak pořád i po tom, co přestanou, zůstávají jako nadprůměrný. Což mimochodem teď vyšla nějaká nedávno studie, já jsem o ní taky mluvil v jednom videu, že anabolické steroidy skutečně podle teda nějakých těch zjištění ti můžou ponechávat nějaké jako permanentní výhody. Si niekedy skúšal nejako sa takto podporiť? Ne. Já A se niekedy... upřímně, já se toho strašně, no, povídej. Chcel len, že či niekedy si tak akože nerozmýšľal, že áno, nie. Já jsem se toho vždycky strašně bál. Možná, když mi bylo kolem 20 a viděl si ty Men's Physique a tyhle ty kluky na těch pódiích, tak člověk si říkal, že jaký by to asi bylo, kdyby to někdy zkusil, ale já jsem hodně takový jako racionální a prostě umím si jako vysvětlit, jaký to potom může mít vedlejší účinky a když se potom jako podívám na sebe objektivně a vidím, že nemám kostru, aby jsem vyhrál Mistr Olympii, tak mi přijde absolutně zbytečný do sebe jako něco dávat a vlastně si tím zhoršovat kvalitu života třeba v pozdějším věku, nějaký zdravotní potenciál, nějaký zdravotní problémy si přivolávat jako jenom kvůli tomu, aby jsem byl chvíli velký a cítil jsem se dobře, jako mě tohle to nikdy za to nestálo. Já jsem teď nedávno točil na YouTube video, kde jsem říkal, že jediný, kdybych byl jako ochotný užívat anabolika, tak by bylo v nějakém pokročilejším věku, kdyby jsem třeba zjistil, že mám nedostatek testosteronu, projevovalo by se to negativně, tak nějaký TRTčko, jo, doplnit prostě tu úroveň na to, kde by měla být, což je otázka, jestli vůbec se bere jako sypání, protože ty vlastně jenom dorovnáváš tu hladinu, kterou bys měl přirozeně mít. Tak toto je niečo, kde aj ja určite, keď budem mať 45 alebo 50 a proste bude to akože blbé, tak na toto nabehnem samozrejme hneď. Ale inak úprimne nechápem chlapcov, že keď nemá vyslovene závodné ambície a nemá ani potenciál na to byť závodníkom, prečo si to pre Boha robia? Akože jeden dôvod, ktorý mi napadá, že aby sa páčili ženám, ale veď nebudú sa proste... Keď sa chceš páčiť ženám, zarob peniaze a nemusíš ani chodiť do posiel. Ale ja to nemyslím teraz v zlom, ale muž, ktorý sa dokáže potenciálne postarať o rodinu, bude vždy atraktívnejší v ženských očiach ako niekto, kto má svaly, ale má rozhegané proste a býva u mami a proste má... Vieš čo, proste. Ja si myslím, že... Keď chceš lákať ženy, tak zarob peniaze, lebo veľké svaly lákajú akurát tak iných mužov. Ano, Takže tak. Jo. Aj tak to budú 16-roční chlapci robiť a no No to to je... Dobre.
A máme tu ešte vzorové tréninkové plány od kulturistov. Mal Taky si, jsem si to, jasné, ne? že jo, no jasně. Do Netflixil jak Arnold, alebo jakého si mal kulturistu, ktorého si kopíroval? Pamätáš si ešte z tých čias? No to byl nějaký na mistr Olympie tenkrát, kdo tam byl, tenkrát vyhrával hrozně často. Jeden byl Kai Green a ještě tam byl jeden, který vyhrával neustále. Jay A já si Cutler nespomínám, bol jak se... taký. No, tohle byl takový bych řekl vysoký, jako výrazný oči, holá hlava, ale nevymůžu. Ale podle toho si myslím, že jsem dost cvičil a určitě to bylo i něco podle Arnolda, to víš, klasika. Áno, áno. A mám tu asi posledné, ale to sme hovorili o procítení každého svalu, takže to sme preberali. Takže prešli sme všetky, super. Ja ti strašne moc ďakujem za to, že si mi venoval 1:41 svojho života. Veľmi si to vážim. Proste strašne moc som si to užil. Ja osobne by som sa s tebou vedel o každej tej téme baviť ešte, že proste to by mohol byť, že podcast na celý deň. Rozhodne áno. Ale to sa nedá, takže chcel by si odkázať nejaké posolstvo ľuďom? Nějaký poselstvo lidem, který cvičí, chtějí na sobě pracovat, že jo, tak asi, Môže byť. tak asi, aby na sobě pracovali určitě tvrdě, ale aby u toho nezapomněli rozhodně přemýšlet, protože to je taky důležitý. To bolo pekné toto. To bolo paráda. Teším sa. Dobre, fajn. Takže to je asi teda od nás všetko. Ďakujeme za pozornosť. Nech ti dajú ľudia follow, lebo ti chýba, tuším, 100 ľudí do 60 000. Dajte mu follow! No, kokos, to bude veľké. Ježišmária. Tomášovi taky a všichni spokojení. Tak jo, hele, moc krát děkuji za pozvání. Poslednú otázku. Keď máš takéto čísla, toľko followerov, ja som si vždycky tak myslel, že vždycky som akože si tak hovoril, že keď raz bude mať veľa followerov, pre mňa bola taká atraktívna predstava toho, že mať nejaké akože spolupráce. Že ja rád robím akože marketing, rád natáčam videá a myslel som si, že z toho môže byť akože fajn príjem, niečo ako dostaneš výplatu od firmy, tak som si to predstavoval, že som si myslel, že dostaneš 1000, 1500, 2000, whatever euro. A teraz som sa bavil s nejakými ľuďmi a tam sú také smiešné sumy, že dostali za nejakých 10 videí, že 70 euro, alebo že vouchery. A reálne, keby si to prepočítal na hodinovú mzdu, tak to je akože najhoršia brigáda ever. A zaujíma ma, že či ty, nehovor čísla, ale že aké máš ty skúsenosti so spoluprácami, že či akože pozitívne, alebo že či je to také, že no, není to žiadne terno. No tak já nedělám moc jako spolupráce nějaký nárazový, já mám vlastně MyProtein, to je jako můj partner a s těma jsem jako spokojený jako moc, ty si myslím, že to jako, že k tomu přistupujou tak, jak prostě to má být. A takže mám v tomhle jako směru pozitivní zkušenost. Asi záleží, jako přijde s nějakou nabídkou, která je opravdu jako úplně mimo, jak ty říkáš, ale asi záleží prostě. Jako jsou podle mě lidi, kteří chápou, jak to funguje, jaká je třeba zatím práce a ty jsou potom schopní tě třeba odměnit tak, aby to jako odpovídalo. Pak jsou samozřejmě třeba firmy, které tomu jako tolik nerozumí a nabízí ti něco, co je prostě jako úplně mimo. Ale myslím si, že čím víc jako člověk na sobě pracuje, čím delší dobu jako funguje, čím víc jako konzistentní, tak tím potom jako přicházejí ve finále ty lepší nabídky, protože tím větší má jako vlastně pro tu firmu tu hodnotu. Takže, jako, ale pro mě to teda upřímně nikdy nebyl jako nějaký jako primární jako cíl, spíš to tak jako byl nějaký jako vedlejší efekt toho, co vlastně dělám. Áno, jasné. Dobre, perfekt. No, zakončím to tým, že nech ľudia dajú vedieť tebe alebo mne, že kto by mal záujem o taký nadúpaný hero platformu, jak sme sa bavili na začiatku, kde by prispievalo viacero múdrych ľudí a boli by tam veci, ktoré bežne nie sú zadarmo. Možno, že keď sa nazbiera dosť ľudí, tak ty revivneš ten projekt a nehovorím, že tam budem ja, ale proste minimálne budeš vedieť, že asi by som tomu mal venovať nejaké úsilie. Takže kto by to chcel, nech vedieť. Dobre, topujem nahrávanie. Čaute. Ahoj, čau.
To bola ale jazda, čo? Pokiaľ si tento podcast užil alebo užila, tak ho podpor, lebo bez tvojej podpory to neporosté, rozumieš? Tak ako bez cvičenia neporosté telo, takisto bez teba neporosté tento podcast. Si to dopočúvala, netreba byť genderovo nejakým spôsobom zaujatý. Chcem, tak máš právo a ja te žiadam o to, aby si mi dala, ježiš, toto ma tak nebaví, aby ste mi dali vedieť, koho ešte zavolať, kto je tvoj obľúbený fitness panáčik a ja mu napíšem. To by bola sranda, keby práve človek, ktorého mi ty odporúčíš, bol ďalším hosťom Zachráň fitnessu zadok podcast.